Dobrý večer, vážení přátelé. Po delší znělce dnešního pořadu dorazil Tomio Okamura a já ho tady vítám. Tomio, dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak v první řadě by mě zajímalo, já jsem sledoval ty vaše tiskové konference. Nejdřív bych se chtěl pobavit o tom, co se děje ve Spojených státech v Evropě. To znamená to v podstatě rasové šílenství proti bílému člověku. Jak to vidí SPD? Tak ty v úvozovkách protirasistické protesty v USA a přelilo se to i do západní Evropy jsou prostě založeny na rasismu proti bělochům. Jejich cílem je jednoznačně destrukce společnosti, řekl bych možná i občanská válka a nastolení, já tomu říkám, neomarxistická globalistická diktatura. Je to přesně to, o čem tady mluvíme. Je to opak toho vlastenectví, je to v podstatě ten globalismus, destrukce, aby se lidi nemohli opřít o tradiční hodnoty, o rodinu, aby se prostě narušili ten tradiční model, že prostě rodina, práce, děti, rodiče, babička, dědeček, vlastenectví a tak podobně. Takže skutečně ten tlak je obrovský a já jsem rád, tady došlo k takové zajímavé věci včera, že já jsem včera ráno na tiskové konferenci SPD v přímém přenosu ČT24 řekl, že to, řekl bych, heslo, že na černých životech záleží, že je rasistické. Ano. A byla to taková zvláštní náhoda, takže samozřejmě, když to řeknu já, tak ty média to schválně necitují, ale o to ani tak ani nešlo, prostě zaznělo to v České televizi. A večer vlastně pan prezident řekl na americké ambasádě, pan prezident Zeman, řekl na americkém velvyslanectví úplně to samé. Takže já v podstatě se mě na to potom dneska ptali nějaká média a já jsem říkal, no, že jsem rád, že pan prezident v podstatě to vidí úplně stejně, jako to vidíme my, nebo jako to vidím já a že došlo k takové náhodné shodě toho vidění prostě na ten problém. Takže to v podstatě charakterizuje celou tu záležitost. Jinak si myslím, že je skutečně napováženou a my jako SPD to absolutně musíme odmítnout, když dneska například kosmetičtí giganti odstraňují ze svých výrobků upozornění na bělící účinky. Ano. Dále se zakazují kultovní filmy, protože je tam nějaký rasistický podtext. No, jich proti severu. No tak já to budu aplikovat i sám na sebe. Já když jsem viděl válečné filmy z druhé světové války, tak tam američtí vojáci běžně říkají o Japoncích Japončíci a tohleto. No, jako mě to neuráží, prostě to byla taková doba, je to historie a já vůbec nechápu, proč se přepisuje ta historie. To prostě v té době to tak probíhalo, tak já nevím, proč se vykreslují věci, které probíhaly fakticky nějak, proč se najdou vykreslují jinak, nebo to je šílená doba. To je prostě jako to, že se tady ty snahy o přepisování historie už tady vidíme právě od těch globalistů dlouhodobě a teď to úplně vyústňuje v úplný šílenství a já znova říkám, my jako SPD jednoznačně se stavíme proti těmto trendům. My prostě jsme pro a koukám, že v parlamentu jsme asi jediná strana už parlamentní. Tak to byla další otázka, jak se na to dívají, na tohle no ten jasně, problém. My jsme vlastně jediná strana, která v podstatě říká, chceme striktně, trváme na dodržování zákonů. Jo, na dodržování pořádku. Prostě my jasně se stavíme proti tomu, aby se pod v úvozovkách protirasistickými protesty, viď tam prostě, to jsou ta lůza, v podstatě ta lůza tam prostě rabuje, napadá slušný pracující občany, to, že nikdo se za ně nechce postavit, tady ti takzvaní sluníčkáři, ty úplně, řekl bych, šílí blahem, že jo, jsou úplně blahem bez sebe, jak tady probíhá ta anarchie, ta destrukce společnosti. Prostě my jsme jediná strana, jestli jste si všimli, která to vůbec odsoudila, jako tohleto jednání. Ano. Ostatní parlamentní strany mlčí, no to je přeci úplně šílený. A dneska vlastně vidíte, že naopak my musíme tady bojovat za to, aby se zachovala svoboda a demokracie, protože tohle to nemá se svobodou a demokracií vůbec nic společného. A rád bych upozornil, a já jsem to zveřejnil na svém Facebooku dneska video z Vídně, kde už právě ta lůza v podstatě a ti nepřizpůsobiví migranti, kteří v podstatě na tuhletu vlnu vlastně najeli, ano, protože vidí, že vlastně mají volné pole působnosti, tak tam jsou bitky v centru Vídně na ulici mezi Turky
a kurdskými Rakušany v podstatě, protože Turci nesnáší Kurdy, že jo, protože to je zaprvé sekulární stát, je to, Turci v podstatě kolaborují s Islámským státem, že jo, a podobně, a jsou expanzivní, takže, takže v podstatě se to přelívá už k nám i těsně za hranice. A já myslím, že jasně, jasně musíme se proti tomu postavit. A já jsem rád, že první politik na rozdíl, my v SPD samozřejmě o tom mluvíme, stejně jako to mluvím tady, jsme jediný v Čechách, ale ani ze střední Evropy, ani z Evropy není politika, který by se tomu postavil. A poprvý rakouský kancléř Sebastian Kurz, když už to v té Vídni vidí, tak se konečně teďka vyjádřil, že v podstatě odsoudil tohle, tyhle ty násilnosti těch Turků, co se to tam děje prostě. Že to je v podstatě pátá kolona. To je úplně stejný v podstatě jako řada nebo značná část Němců před druhou světovou válkou se prostě tady se postavila za Hitlera v Sudetech, samozřejmě mám na mysli sudetský Němce samozřejmě, a v podstatě podkopávali Československo, a dneska to samý dělá v Německu a v Rakousku, dělá vlastně ta turecká menšina, která se tady vzali si občanství, sociální dávky, všechno, a rozrývají tu západní společnost, protože v podstatě Turci jsou velcí, z tohoto nacionalisti jsou expanzivní. Vzpomeňme na genocidu Arménů. 1,5 milionu Arménů vyvraždili. Já jsem byl jeden z několika poslanců v roce 2017, který to tam několik let jsem tlačil ve sněmovně, aby Česká sněmovna uznala genocidu Arménů. Bránil tomu tam celou dobu Hamáček, tehdejší předseda sněmovny za ČSSD. Mně to říkali bývalý předešlý arménský velvyslanec, teď už je tady jiný, říkal, celou dobu tomu brání tady Jan Hamáček z ČSSD, aby se uznala genocidu Arménu, protože je kamarád s Turkama. Jo, už mezi tím před námi to uznalo. Slovensko to uznalo, Polsko i Německo, i Itálie a další země. A my jsme byli ve Středoevropském regionu Česká republika kvůli ČSSD a Janu Hamáčkovi, dneska předsedovi ČSSD, který to blokoval ve sněmovně. Nakonec, na konci volebního období, úplně na konci v roce 2017, se nám to podařilo jen tak protlačit, protože ČSSD už se zajímalo o jiné věci, tak se nám to podařilo protlačit, že teda Česká republika taky uznala tu genocidu Arménů a oni vyvraždili 1,5 milionu Arménů. Mimochodem, Arménci jsou nejstarší křesťanský národ, takže já za Arménama stojím, Arménci to ví. Teďka byl zase za mnou arménský velvyslanec, děkoval mi za to, připomněl právě to, že jsem byl jeden z mála, který na tom pracoval, aby jsme uznali genocidu Arménu, protože Arménie je země, která je obklopená v podstatě muslimskými zeměmi, ať je to Azerbajdžán, ať je to Irán, ať je to Turecko, pochopitelně. No a zase tady prostě nikdo nemá odvahu prostě tyhle ty věci pojmenovat a postavit se v tom mezinárodním měřítku. O panu premiéru Andreji Babišovi ani nemluvě, že jo, ten v podstatě radši mlčí, i se týče Sochy Koněva a další věcí, aby si náhodou neznepřátel nějaký volič, ale takhle prostě nejde dělat politika, musíme mluvit na rovinu prostě. To mi trošku připomíná i Václava Klause mladšího a Trikoloru, protože, jak víte, tak udělal v neděli velký rozhovor pro Seznam zprávy, bylo to na titulní straně Seznamu. A tam na rovinu řekl větu, že souhlasí se svým otcem a že vystoupení z EU je dětinské, řekl. Že je to v podstatě nesmysl, jo, že je to prostě dětinské, řekl. A potom řekl, že by klidně šel do koalice s ODS, protože je s nima kamarád. Tak já jsem rád, že to řekl, že to řekl úplně na rovinu, protože o čem tady i posluchači Svobodného rádia věděli, že jsou informovaní, tak už se řeklo na čelu Českou republiku a že padl ten rozdíl, že už každému jasný rozdíl mezi SPD a tou Trikolorou. Že SPD je vlastně, SPD je jedinou stranou, která říká referendum o vystoupení z EU a pojďme vystoupit, samozřejmě nejlépe ve spolupráci s V4 a podobně. Bude to pro nás výhodné v budoucnu i v krátkodobém horizontu už relativně, a Václav Klaus mladší a Trikolora už na rovinu řekla, už na celou republiku ve velkém rozhovoru řekl, vystoupit se u dětinské, nechceme vystoupovat z EU a navíc chceme, pakliže by se dostal do sněmovny, chceme být v koalici s ODS, to znamená, staré pořádky jsou zpátky. Takže já jsem rád, že to padlo, že ten rozdíl už padl úplně na rovinu, že je to už každému jasné, v čem je ten rozdíl, a už je to jenom na výběru každého voliče, ke komu se přikloní a jakým způsobem tu záležitost vidí. Samozřejmě trošku jsem se pousmál, když Václav Klaus mladší včera už v podstatě zoufale na to reagoval, když viděl, že
jako odhalil své karty a jakou to mělo reakci, že prý Tomio Okamura nehlasoval ve sněmovně pro zrušení Lisabonské smlouvy, ale tak o tom jsme tady mluvili snad xkrát, protože on právě nemůže říct, on nechce vystoupit z EU, proto se snažil zakamuflovat nějakým rušením Lisabonské smlouvy, přitom všichni přeci víme a posluchači Svobodného rádia to přeci taky všichni ví, že bez vystoupení z EU nemůžeme zrušit Lisabonskou smlouvu. To znamená, je to lavírování pro asi někoho neinformovaného, ale tohle to opravdu ne, my říkáme na rovinu, pojďme udělat referendum vystoupení z EU, já budu hlasovat pro vystoupení, já to říkám na rovinu a já jsem rád, že se ty karty takhle vyložily a že je to jasné, kdo co prosazuje. Já bych to mi ještě rozšířil, protože Václav Klaus už předtím prohlásil v jednom rozhovoru, že je samozřejmě on a Trikolora pro Severoatlantickou alianci, jako a taky, že nechce přímo volbu prezidenta. Pozor, ano, a jako, proti referendu. Ano, protože oni nejsou zastánci přímé demokracie, protože je to ODSák, že jo, a je to ODSák vlastně tělem a krví vlastně tím, jak uvažuje. A přeci to je úplně pro nás nepřijatelné, pro voliče SPD. Já se omlouvám, že budu mluvit za voliče SPD, ale jako být proti referendu, proti tomu, aby ten řadový občan mohl více rozhodovat, to je přeci podstata SPD, svoboda a demokracie. Že vlastně je to, my jsme přesně, to je rozdíl mezi stranou pro elity a stranou pro běžného pracujícího občana. Protože my si nemyslíme, že normální občan je hloupý, jako si myslí ty elity. Jo, ty elity by chtěly, aby občan šel jenom jednou za čtyři roky k volbám a pak už to nechal na těch elitách, ale to já s tím by to asi nesouhlasím. Prostě referendum, přímá volba prezidenta, je potřeba, je to tak krásný, že si můžeme přímo zvolit prezidenta, no a Trikolora s Václavem Klausem mladším by to chtěli rušit, no tak to je úplně prostě nepřijatelná věc, úplně pro mě i lidsky. Naopak je potřeba posílit prvky přímé demokracie, jo, protože je to i kontrolní mechanismus vůči těm elitám. To mě zvláště teď. Když se v podstatě všude v anglosaském světě, abych tak řekl, protože nemám informace, že by se něco, toto šílenství, co se děje ve Spojených státech a v západní Evropě, tak že by se dělo na jiných kontinentech. Nepočítám Kanadu, protože to je nohsled Spojených států, tak tam to je taky, ale nikde jinde to není. Další věc. To ne, no tak ono taky ten důvod, mimochodem to načasování, tak víme, proč je. Že jsou americké prezidentské volby ano. A podle dosavadních preferencí před těmi nepokoji, tak vlastně prezident Trump byl jasným favoritem, že jo, pro vítězství. A vlastně ta zoufalost americké demokratické strany, protože že jo, prezident Trump tak to je republikánská. Konzervativní, ano. Tak to je vlastně konzervativní strana, vlastně, tak vlastně demokrati neměli vlastně kandidáta, oni vlastně nemohli najít kandidáta, který by se postavil Donaldu Trumpovi, že jo. Takže adekvátního, nebo ten, kdo by měl šanci, tak v podstatě teďka přistoupili už k poslední záchranné brzdě ty globalisti, protože Trump není globalista, že jo, naopak Obama, Clintonová, to jsou demokrati, to jsou vlastně globalisti, že jo. Takže je to přesně tenhle ten střed vlastnictví vůči globalismu a přestože s Donaldem Trumpem mnoha věcí nesouhlasím, některých ano, no tak pořád je to, nezlobte se na mě, lepší varianta než Obama a Clintonová. Teď to přeci byla, teď ty způsobili ty války, ty způsobili v podstatě, jsou prapůvodcem té migrační vlny do Evropy, protože rozvrátili prostě Blízký východ. To prostě, jenom protože je ropa v těch zemích, že jo, ano. A to je prostě, si všimněte, že jo, Libie, Irák, Sýrie, to je pořád stejný scénář. Takže naopak netroufnou si na Egypt, že jo? Naopak netroufnou si na Irán, že jo? Protože mají hodně obyvatel a samozřejmě už by to nešlo tak jednoduše. A navíc v Egyptě není ropa, že jo. Prostě to je úplně stejná mapa, prostě stejný styl, pořád stejný rozvraty v Jižní Americe, co vždycky rozvraceli ty režimy. Takže v podstatě je to pořád okola, proto jim vadí taky Venezuela, že jo, pochopitelně. Ano. Já teda neobhaju režim v Venezuele, ale kdyby neměla Venezuela ropu, tak vám garantuju, že absolutně Ameriku nezajímá, že jo. Přesně tak, oni by prostě jasný, to je jasný. Pochopitelně, že jo. Ale ono to je vidět, že se blíží volby tady i u nás, ano. Protože podobní, řekl bych, psi štěkající na karavanu, která si v poklidu táhne dál, tak se objevují před volbama už tady i u nás. Takže my jsme to tady posledně už někdy na jaře říkali, že se to, ty útoky budou stupňovat a je to tady. Takže třeba teď jsem se doslechl, zase mi to poslali lidi, naši posluchači do mailu, takže si zradil Českou republiku, protože se setkal s nějakým vyslancem Afghánistánu. Jo, a že jste proti válce v Afghánistánu, ale přitom se s Afghánistánem dohaduješ. No, ten člověk zřejmě vůbec neví, co je to politika, protože jestliže tam
Trump podepsal takzvanou mírovou smlouvu, já tomu říkám kapitulace, tak Afghánistán, ať si tam vládne Talibán, nebo to je jejich věc, ale on se otevírá pro trhy. Tak já bych to spíš vysvětlil, ono je to trošku širší. Podívejte se, to je další, mimochodem ještě bych jenom dodal, jo, protože já jsem napůl Aziat, tak mě se bytostně dotýká, jenom krátce, jenom dodám pár věták, mě se bytostně dotýká to heslo, že na černých životech záleží, protože to prostě je rasistický heslo, to je jako hroma, protože to evokuje, že snad na bílých a asijských životech nezáleží. A já opravdu jako napůl Aziat, mě se to bytostně dotýká, to je prostě rasismus, protože oni chtějí evokovat, že na mém životě, který je napůl asijský, to znamená napůl žlutý a napůl bílý, že snad nezáleží. Já prostě trvám na tom, že to heslo správně by mělo být, že na všech životech záleží. A úplně je šílený, když třeba profesorka na prestižní britské univerzitě v Cambridge, indického původu teda, Priyamvada Gopalová, prostě napíše na Twitter, že na bílých životech nezáleží. Ona dokonce napíše. Ano. Univerzita se za ní postaví. No, a povýšili ji. No jasně, ale tohle, kdybych řekl já, stejným stylem, kdybyste to napsal, stejný vyučující, že na černých životech nezáleží, no tak vás vyrazejí a ještě jsou proti vám demonstrace a budou vás, budou prostě na vás dělat hon úplně. Nejenom to. Pogromy na vás budou dělat. Tam byl fotbalový zápas a nějaký soukromý fanoušek, který měl malý letadýlko, tak tam natáhl za sebe plakát na všech životech záleží. A na rozdíl od tyhle Gopalové, která byla povýšena univerzitou, tak on za to byl vyhozen z práce, včetně jeho manželky. Přesně, no. Takže to je postavený na hlavu, ale zeptám se tě jinak. Ještě na ten Afghánistán musím odpovědět. Na ten Afghánistán, ale ještě jeden ten, co pak nevidí, kam tenhle ten rasismus proti bílé rase vedl v Jihoafrické republice? No pochopitelně. Tam je genocida bílých. No jasně, no nejenom genocida, ale teď tam jsou teďka i výpadky elektřiny už několik let, protože i tu největší státní energetickou společnost, protože tam dali do vedení černovský management, tak v podstatě to propadlo se do obrovské korupce a jsou dokonce i v té velice jinak vyspělé Jihoafrické republice, jsou výpadky elektřiny. Takže narušilo i průmysl. A tuším, že v loni to bylo, tak tam právě museli najmout skutečně běložského zkušeného manažera, který udělali generálním ředitelem této státní energetické firmy největší, která provozuje ty elektrárny tam, aby to vrátili vůbec do normálu. Protože na základě právě pozitivní diskriminace, nikoliv na základě schopností a zkušeností, tam instalovali právě černochy, protože ti mají vlastně většinu. A je to špatně, protože mě úplně dnes je to černoch, běloch nebo Aziat, ale přeci by to nemělo být na základě kvóta pozitivní diskriminace. Přeci by to mělo být ten nejschopnější možný, zvláště když řídí prostě státní firmu. A vidíme teďka ty důsledky, obrovská korupce a tak podobně, takže už i ta černošská vláda v podstatě musela povolat do té státní energetické firmy, to je vlastně ekvivalent ČEZu, jakoby, jo, jako čáče, tak musela povolat a instalovat tam běloského generálního ředitele s velkými zkušenostmi z vedení firem, protože se jim to tam úplně začalo normálně začaly už být i nespokojenost mezi občany, jako jo, protože jsou tam výpadky normálně elektřiny. A no a teďka zpátky k tomu Afghánistánu, já jsem strašně rád, že se mě na to zeptal. Protože to, co předvádí ten dezinformační server Aeronet a nějaký pan anonymní VK, který je prostě najatý na to, oni to je prostě protivlastenecký server. Ano. Jak lžou a pomlouvají SPD. Já už jsem podruhý jsem zaznamenal, já to nečtu, ale píšou mi to lidi. Taky právě, no. Že prý já jsem zradil, nebo kolaboruji s islámským Afghánistánem a že jsem snad založil nějakou neziskovou organizaci, úplně nějaký nesmysly, lži a nesmysly. No tak vážení, je to přesně naopak a ten Aeronet se už definitivně odkopal, protože to je lež, další lež. Stejně jako si vzpomeňte, jak letos na jaře říkali, že naše poslankyně Tereza Hyťhová odchází z našeho poslaneckého klubu do Trikolory. No a odešla snad, teď máme půl roku pryč, další lež na lež. To je tak prolhaný server, kdy oni zalžou, já vám říkám přímo ty lži, že oni říkali, že odchází do SPD. Podívejte se, půl roku pryč, nikam neodchází. Lež, normální lež. Teď jak tomu Afghánistánu. No je to přeci úplně jinak. Já jsem naopak inicioval založení skupiny ČR Afghánistán. To je parlamentní oficiální skupina, je tam těchto skupin asi 60 v parlamentu, s každým různou zemí a chyběl Afghánistán.
protože se žádný politik se bojí skutečně řešit situaci ohledně migrantů z Afghánistánu do Evropy. Já jsem si to zjistil, jakým způsobem už bychom mohli přestat jenom mluvit a jak by se SPD mohlo přímo zapojit do jednání s Afghánistánem právě ohledně návratové politiky migrantů, ohledně toho, že mimochodem stoupá vývoz drog z Afghánistánu do Evropy, takže přítomnost vojáků na to absolutně naopak je to horší mnohem všechno. Dále třetím cílem je, který jsem si vytyčil, stabilizace Afghánistánu, aby měli Afgánci co nejmenší důvod emigrovat do Evropy a ruku v ruce s tím jde nastartovat export českých firm do Afghánistánu, zvláště dneska v krizi, protože ty firmy zaměstnávají české občany v České republice a potřebujeme rozšířit exportní trhy. Podívejte se, jak to dopadá dneska. Jsme závislí na automobilovém průmyslu kvůli špatné ekonomické politice všech dosavadních vlád, včetně Andreje Babiše. Teďka je propad automobilového průmyslu v Německu o 72%. Jo. V České republice 54%. Tak, ono to postupně dolíhá, že jo? A propad odbytu aut, takže odbytu, ono ta výroba postupně teďka dolehne, to bude ještě horší. A naše ekonomika je závislá na výrobě komponentů pro automobily. Je to obrovský problém, to bude teďka pro Českou republiku. A abych se vrátil zpátky v Afghánistánu. Takže já jsem si sám zjistil, protože všichni jenom mluví o tom migrace z Afghánistánu a většina politiků to tady podporuje samozřejmě i v západní Evropě, anebo mlčí a nic nedělají. Takže já jsem si naopak se k tomu hlásím, vážení posluchači. A řekněte to všem těm lhářům a podvodníkům z Aeronetu. Já jsem naopak o své iniciativě si zjistil ve sněmovně, jakým způsobem můžu oficiálně začít jednat s Afghánistánem o těchto věcech, co jsem vám řekl. Ty čtyři věci. Návratová politika migrantů do Afghánistánu, stabilizace Afghánistánu, přiložit ruku k dílu, aby pokud možno ty lidé měli co nejmenší důvod emigrovat do Evropy. My nechceme tady žádnou migraci vyznavačů islámu do Evropy, jo, a jakýchkoliv migrantů nelegálních. Třetí věc je export českých firm, to je ta stabilizace, jestli by měli zájem. A já to hnedka ještě rozeberu, já totiž už to mám rozpracovaný dost. Jo. A čtvrtá věc je stoupající vývoz drog z Afghánistánu do Evropy. A bylo mi řečeno, a já jsem to věděl teda samozřejmě, že ve sněmovně nejsem první rok, že v podstatě tou jedinou platformou, která je oficiální platformou, je založení skupiny, meziparlamentní skupiny ČR a ta země. A Afghánistán nebyl založen k mému překvapení, že se to všichni politici báli, protože jenom mluví a nechce se jim pracovat. Takže jsem založil tuto skupinu ČR Afghánistán. Obešel jsem si poslance jiných stran, zdali by se tam také zúčastnili. Ano, mám tam tři poslance. Ano, tam mám tam jednoho Piráta, mám tam jednoho ODSáka, mimochodem bývalého ministra spravedlnosti Pavla Blažka, mám tam komunistů, poslance Gavlase tam mám, za ČSSD se mi tam přihlásil poslanec Dolínek, ale to je úplně jedno, co si oko myslíme, to je prostě meziparlamentní skupina. A já jsem chtěl tam mít, aby to mělo co největší podpory ve sněmovně, právě protože nejsem nějaký tady křikloun tady z ulice, já potřebuji získat podporu pro tu svoji aktivitu i plošnější u těch větších stran. Paradoxně, nikdo se mi tam nepřihlásil z takzvaného demobloku, protože ty právě jenom útočí a pracovat se jim nechce. Jo, jenom mlátí prázdnou slámu, jako vždycky to bylo. Ani jedno z demobloku tam nemám, myslím z těch malých stran. Nemám tam ani jedno KDU, ČSL, ani jedno STAN, ani jedno STOP 09 tam nemám. Jo, oni se prostě nepřihlásili. Jo. Takže a teď já jsem nastavil tu agendu, takže jsem se začal scházet s afgánským velvyslancem. Já jsem si to předem, než jsem to založil, už jsem to zjišťoval v loni v zimě, protože je štěstí, že teď je tady totiž od prosince novým afgánským velvyslancem v České republice je bývalý ministr afgánské vlády. Ještě do prosince byl ministrem v afgánské vládě. 3 roky. Takže je to skvělá situace, že já jsem získal přímý kontakt do afgánské vlády. Oni má všechny na telefonu. Takže já předtím, než jsem to zakládal, tak jsem si to všechno zjistil. Já jsem to původně chtěl tady zakládat ze Sýrii. Že nejvíce migrantů je ze Sýrie. A měl jsem to krásně rozjednaný. Takhle, ze Sýrie, to je diskutabilní. Všichni říkají, že jsou ze Sýrie, ale nemusí to být pravda. Je to tak, no, že jako simulujou, jako ano, a tohle. Ale ze Sýrie prostě jinak tak jako tak hodně. Takže já jsem to původně měl rozjednaný, že jsem chtěl udělat skupinu ČR Sýrie. Jo, ta taky totiž není, jo. A taky z toho všichni bojí. Protože jsem chtěl právě jednat o návratové politice a přiložit ruku k dílu, aby stabilizace Sýrie a zase české firmy a migranti zpátky do Sýrie. Bohužel jsem to měl s předešlým velvyslancem dojednaný, dokonce měl pozvání od prezidenta Asada. Ale pak se tam bohužel vznikly ty problémy v Sýrii. Vyměnil velvyslanec. Teď je tady taková paní velvyslankyně sice hodná, ale nemá tak na branku. Takže se mi to nepodařilo posunout. Jo. Proto jsem právě než abych čekal a mlátil prázdnou slámu,
tak jsem se ihned číslo dvě Afghánistán, z hlediska problematiky migrantů, jo, kde teda jsem říkal, musím na tom začít pracovat. Velvyslanec byl pro, protože velvyslanec je elita, že jo, samozřejmě bohatá afgánská elita, vzdělaný člověk, tak říkal, no jasně, my taky nechceme, aby nám odcházeli lidi. My taky uvítáme investice vašich firm, my taky chceme stabilizovat Afghánistán a dál neutíkají lidi. Hned jsme si z kraje, už byl xkrát u mě v kanceláři, já to vždycky zveřejňuji i na internetu ty fotky, já se to vůbec nestydím, že takhle pracuju. A jestli mi někdo říká, že to, že jednám s islámským Afghánistánem nebo se Sýrií sekulární a že nemám jednat, tak je to úplnej blb idiot, nezlobte se na mě, protože jako jinak, pak to v opačném případě to dopadá jako teď. Vlny migrantů a všichni jenom čučej a platím sociální dávky. Takhle to prostě nejde a já to takhle dělat prostě nebudu. Jo, já bych rád, aby to dělala vláda za mě. Vláda je neschopná prostě, ČSSD, hnutí, ano, KSČM. Petříčka, že? No jasně, ale i Andrej Babiš tomu mlčí, no, protože se chce zalíbit Evropské unii. KSČM v podstatě tam neříká taky nic, jo, jako kašlou na to. To znamená, a teďka to probíhá tak, že mě byli představen, to tady píšu na tom Aeronetu, že prý nějaký poradce nebo co, pan Fawad Nadry. No tak ten by byl naopak představen z afgánské ambasády, že tady vede afgánskou obchodní komoru a je úplně jedno, že má nějaký fotografie na internetu s Dagmar Havlovou a něco. Teď to mě nezajímá vůbec, mě je to jedno, já chci na těch lidech, kteří jsou schopní se mnou spolupracovat, řešit ty čtyři témata, co řešíme. A to posouváme. A dneska mimochodem u mě byli i už s dalším českým podnikatelem, který má zájem tam investovat, jedná se o bezpečnostní prvky do Afghánistánu, protože právě by se to stabilizovalo, jo, mají taky ochranné prvky. Dále je zájem mimochodem o vývoz dopravních prostředků. Mimochodem, asi to nevíte, ale v hlavním městě Afghánistánu Kábulu jezdili vždycky české tramvaje. Jo, my tam máme hrozně dobrý jméno. Já, jak se do toho postupně ponořuju, tak to všechno zjišťuju. Jaký my máme obrovský tam možnosti, vzpomínají na nás rádi. A teď si odmyslete, že je to islámská země. Protože my, to naopak, my potřebujeme zabránit tomu, aby ten islám expandoval sem. Ať si tam, jo, doma, ať si tam mají, jo, my jim tam vyvezeme zboží, ať ho zaplatěj. Ať si pak řeknou, mají to v Kábulu, v Afghánistánu hezký a nebudeme chodit do Evropy. To je přeci to, co my chceme. I s velvyslancem Afghánistánu, který je pochopitelně muslim, tak zval mě, jestli bych nepřišel, jako že mají nějaký ramadánou slavu, já jsem říkal, pane velvyslanče, nastavme si podmínky hnedka z kraje. Jo? Já nebudu míchat do toho žádný náboženství. Jo? Znáte moje názory na to, pojďme to úplně oddělit. Jo, já mám ty čtyři cíle, co jsem vám řekl. Shodli jsme se na tom, že máme ty cíle stejný v podstatě. Takže oddělme si náboženství, protože já prostě, a nemluvme si vzájemně, my v Evropě budeme mít naše náboženství, křesťanci, vy si vyznávejte v Afghánistánu, co chcete, a pojďme pracovat. Uznal to, řekl, jasně, chápu, pojďme řešit ty věci, co jsou. A je hrozně rád, že po 20 letech někdo založil skupinu Čera Afghánistán. A teďka čekáme, má to velmi kladnou odezvu, to má v Afghánistánu, v parlamentu. A teďka v srpnu se tam formuje nová vláda a bude vytvořena recipročně, právě protože to oficiálně to řeším už jako parlament, jako místo předseda sněmovny. Skupina ČR Afghánistán bude v afgánském parlamentu a následně už mám připravenou a pracuje se na tom pozvání do Afghánistánu, ale předjednaný mám, už české firmy máme předjednaný, já teďka nemůžu říkat ještě ty jména, všechno, že je to jednání, který tam mají už chuť investovat. Jedná se o projekty na stabilizaci zemědělství, zavodňování tam například, bezpečnostní prvky, dopravní infrastruktura, samozřejmě je tam i zbrojní průmysl, který je prestižní v Čechách a bohužel ty české vlády nejsou schopný. My máme tak obrovskou tradici ve zbrojním průmyslu, že jo, to byla naše chlouba vždycky. Japonci to obdivovali vždycky, jo, vždycky zbraně, český zbraně, jak fungují spolehlivě a všechno. Ale a hlavně my potřebujeme práci pro naše občany, kvalitní práci, ne ty montovny, jak jsme o nich mluvili, ty montovny, kde prostě vykořisťují naše dělníky. My potřebujeme, aby české firmy, české technologie, české výrobky s přidanou hodnotou, aby tyhle ty firmy nám šlapaly, které daní v České republice, než to vyvádí do zahraničí formou dividend, jako jsou ty nadnárodní korporace, kterým teďka bohužel vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nasypala tu podporu státem garantovanou. Oni si to vyvedli hnedka do zahraničí. No to je neuvěřitelný. Já jsem usiloval v parlamentu, jsme o tom mluvili tady minulý měsíc. Já jsem usiloval, aby tam byla podmínka. Hlasovalo se o tom, že ta státní podpora teďka v krizi musí jít jenom firmám, které daní v České republice. No a oni nám to zamítli ve sněmovně, on to bylo pozdě večer, že jo, to hlasování, zamítli nám to, ani média už si to nevšimli, protože novináři už šli domů, už někdy odešli večer a nebyli tam do 11. No a prošlo jim takovýhle zrůdnosti týhletý vládě. Ale zpátky tomuhle tomu, takže já tam mám
teďka pracuji na tom, že mám rozjednaný ty rozvojové projekty pro české firmy. Jednáme na tom, už se vytváří seznam firm, které by měly zájem se účastnit té mise. Jo. Rád bych tam nachystal ve spolupráci právě s tou česko-afgánskou komorou, kterou vede ten pan Nadry, který já jsem viděl pětkrát v životě, ale prostě on mí česky, že on tady je 30 let, má českou manželku, vystudoval vysokou školu zemědělskou tady v 80. letech a jeho otec byl taky ministrem afgánské vlády. A tady se jedná o tyhle ty kontakty. Jo, jakože jsou to reální kontakty lidí, kteří reálně mají přístup k afgánské vládě a nebo byli dokonce členama. A teďka my tam chystáme, chci tam jet na oficiální parlamentní cestu. Chci vzít sebou i český podnikatele, bych rád sebou vzal, kteří už bych jim pomohl tam otevřít ty dveře, protože tím pádem, kdybych tam jel, tak se setkáte s afgánským prezidentem, už se teďka dojednává s předsedou parlamentu. Uděláme normálně seminář o vlastně vzájemných obchodních možnostech, kde by ty český podnikatele už si mohli přímo, už předjednáme to, že se zúčastní tam zase afgánský podnikatele, aby jsme propojili, aby si mohli už předjednat své kontrakty. Samozřejmě to bude i o té návratové politice těch Afgánců. Je potřeba na místě se podívat, jakým způsobem na to můžeme pracovat i na úrovni prostě evropských zemí. Prostě je potřeba přestat mluvit a začít na tom pracovat, protože ta vlna těch migrantů, podívejte se, jak to vypadá na řecko-turecké hranici, kdy těch tam 10 000 čeká. Jako Řekové se zoufale brání, česká vláda jim tam odmítá jim tam poslat vojáky a tak dále naše. Jo, radši jsou v Afghánistánu, že jako, a tam jsou ničemu, a nebo v Mali. To znamená, teď jsem vám to doufám osvětlil, jakým způsobem to vidím já. A chtěl jsem říct, že jestli za tohle to mě někdo chce odsoudit, jako tady nějaký anonymní parvéka z Ernetu, tak to je normální blázen ten člověk. To je normálně bláznivý server. No takže on říká, že máme tady sedět se založenýma rukama a čekat na další vlnu migrantů. Teď se podívejte, jak to vypadá v té Evropě. To znamená, naopak, já na tom pracuju, dávám do toho všechny své zkušenosti obchodní. Uvidíme, jestli mi to vyjde. Nevyčítejte mi, jestli mi to nevyjde. Tak když tak z toho půjdu pryč, jestli se mi to nepovede. Ta skupina bude zatím existovat pochopitelně jen do konce volebního období. Mám to rozjednaný zatím, takže zkusím pro to udělat prostě úplný maximum. V rámci té návštěvy první by mi se mnou měli jet i zástupce ministerstva zahraničí našeho, kteří normálně se tam taky nechystají. Ministerstvo průmyslu by tam se mnou nějaký náměstek měli. Všechno by mělo být tak, aby ta strana, aby jsme prostě to co nejvíc podchytili. Prostě to je můj způsob práce, krátce řečeno. A jestli se to nějakému aeronotu nelíbí, tak jsou to normálně banda amatérů a banda záškodníků, jo, který tady chtějí, jenom se potvrduje, že chtějí rozvrátit hlavní vlasteneckou stranu, jinou vlasteneckou stranu. Protože co si asi by si představovali, aby jsme tady dělali teda. Jo, jako teď jsou blázni normální. Tím se potvrdilo tímhletím jejich posledním článkem, že jsou to blázni ten server. To jsou škůdci a blázni, který chtějí jenom škodit vlastenecké straně, jo, a asi chtějí, aby nás tady zahltili ty migranti. A já vás tady budu reportovat postupně o práci té naší skupiny, jako jo, uvidíme, co se povede, uvidíme, co se nepovede. Když se to nepovede, ale aspoň si tady řekneme, že jsem se to pokusil řešit. Ano, pokusil. Jo, že tady nemluvíme jenom s prominutím rádiu, že nemluvíme tady jenom na Facebooku, na internetu, ale že děláme reálnou zahraniční politiku, když je neschopný Petříček z ČSSD, ministr zahraničí, a tady neschopná vláda z tohleto. Jako ta zahraniční politika současné vlády, ta je nejslabší snad za poslední 20-30 let. Tak to je ten Zaorálek z ČSSD minulým volebním období, o kterém jsem si myslel všechno možný, protože byl proevropský, byl prounijní a prostě eurohujer, ale aspoň byl slyšet nějaký názor, s kterým jsme sice nesouhlasili, ale teď se podívejte, česká zahraniční politika přestala existovat. Českou zahraniční politiku dělá pan Ondřej Kolář a pan Pavel Novotný, starostové. No jasně, no protože tady je Řip. Přesně, no protože tady je přesně vidět, když se ministrem zahraničí stane nějaký asistent. Ano. Jo, on prostě nemá to sebevědomí a nemá ty znalosti, aby sebevědomě se vyjádřil k politickým věcem. To je jako kdyby vy jste se mě tady ptali, jo, jako, a já bych se musel nejdřív poradit, abych ti dokázal odpovědět. Nebo tady odpovídal nemastně neslaně. A pak až příští pořád řeknu, hele, já až příští pořád vám odpovím, až se poradím. Ano, no tak to mi tady za chvíli všichni přestanete poslouchat, jako poslouchat pořád, že řekne, hele, Okamura, s tím je to marný, tak toho volit už nebudeme, protože vlastně nic neví, nedokáže odpovědět jasně. Takže k tomu Afghánistánu jsem rád, že jste se mi odpověděl, no takže ať si nějaký pan VK na Aeronetu mě špiní klidně dokola ohledně týhletý mojí aktivity. Špiňte si, jako nevážený anonymé. Jenom tady zopakuju, že už jsme ho asi 10krát pozvali do přímého přenosu, aby se mi postavil. Nikdy se nepostavil. Aby se mi postavil tváří v tvář, jako když má, když takhle pořád lže o SPD a má ty řeči. Nikdy se mi jako chlap chlapovi nepostavil. Ne. Protože nemůže se postavit, protože bychom ho usvědčili z těch jeho lží.
Jo, takže napsat jednostranně mluvit, když ho nemůžu konfrontovat, to umí každý srap, každý posera, nezlobte se na mě. Ale chlap chlapovi se mě postavit, mě zkušenému diskutérovi, a to já si řeknu, že já bezesporu jako určitě patřím těm zkušenějším, a kdybys to ty moderoval v přímém přenosu, aby nás nikdo nemohl tady přerušit a sestřihávat to, já myslím, že by si to posluchači Svobodného rádia rádi poslechli. A nejenom Svobodného rádia. Ano, rádi by si to poslechli, aby jsme tohleto záškodníka, tohleto notorického lháře, aby jsme ho odhalili. Další problém, který bych chtěl řešit. Já jsem tady včera měl zakladatelku pedagogické komory, paní učitelku Janu Kunštekovou, a ona tady hovořila o tom docela překvapeně, že SPD podpořilo za návrh zákona ministra Plagy, že budou moci učit i lidi, kteří na to nebudou mít patřičné vzdělání. Já o tomhle tom teda upřímně něčeho nevím, protože já se ho nepamatuju. Tak jo. Se zeptám paní poslankyně Hyťhové. Ano, ta to má, ale jestli tak očekávám, teďka ale při dost mělký znalosti, jo, tak jestli to nebylo tím, že je v některých stupni vzdělávání, teď nevím, jestli třeba odborní školy nebo něco, ale bude to podle mě něco takového, jo, protože já u těch diskuzí všem, ale jenom rámcově někde vždycky, že to je v těch kulárech, to si nebo v tom sále. Takže někde je velký nedostatek učitelů na určité předměty. Prostě nejsou, jo. A proto se přechodně možná u některých těch případů umožnilo tahle ta věc nějaký přechodný období, nějaká možnost dovzdělat, protože jinak ty učitelé prostě nejsou k dispozici. Bývalo to typicky u jazyků, u cizích jazyků to bývalo typicky. Jo? Takže je to možná něco takového a je otázkou, co to je, a já si myslím, že je důležité, aby ti lidé, než to tady prostě ventilují v rádiu, aby se zeptali nás. My jim rádi odpovíme prostě na ty důvody, co a jak, protože já si stojím za to, že veškerá naše hlasování, a víte, že já si na tom hodně zakládám, že mají logiku, že jsme nikdy nezradili program, a určitě to má, vždycky to má logiku, protože ono se to může zdánlivě zdát, jasně, my jsme proti inkluzi, my jsme naopak jediní, kteří jsme navrhli, zákon nám tam leží už 3 měsíce na zrušení inkluze ve školství, 6 miliard ročně, ale typicky, to je selhání nejenom ČSSD, ale i KSČM a hnutí ANO, protože oni takhle jsou do zadku Evropské unie, že to je projekt Evropské unie, že jo, i inkluze, to víte, že jo. Oni se to snaží hodit vždycky jenom na Kateřinu Valachovou z ČSSD, která to minulý volební období jako ministrině za ČSSD prosadila. No jenže to bylo se souhlasem KDU, ČSL a hnutí ANO, který byli v koalici, takže mají na hlavě máslo všechny 3 strany. A dneska navíc samozřejmě ještě KSČM, který brání tomu, abychom to zrušili, že jo, jako, protože servilní vládě, že jo. Takže k Andreji Babišovi. Ale zpátky, takže zkvalitnění vzdělání. Jo? Naopak, abychom to vzdělání nerozmělňovali. No tak pochopitelně, to je stěžejný programový přístup SPD ke vzdělání. Pochopitelně. Ale tady právě se to právě může zdát, že je to malinko jinak, ale já si myslím, že ten důvod byl takovýhle, že to bylo o něčem, že je tam nějaký přechodný období, protože něco takového jsem zaslechl a nevím, jestli je to tenhle ten případ, ale je to tam i někde. Možná to je právě tohleto, že někde na něco nedostatek. Jo? Proto je tam nějaký přechodný období a možnost se to vzdělat během toho přechodného období, jo? Protože je někde tak, nedostatek. Tak byl myslím. Právě zněl ten zákon, no. Že jsou třeba na určitých odborných předmětech jsou lidé, kteří nemají, jsou teda vysokoškolský vzdělaní, ale nemají pedagogické minimum, jo. Takže oni dostali možnost, můžou dostudovat. Tak jsem měl pravdu. Ale to se má právě zrušit tímto plagovým zákonem s tím, že budou moci učit i lidé, kteří to pedagogické minimum si neudělají. Ale jak říkám... Jo, tak to je možný, ale já bohužel, jako já toto nevím, jo. Ale znova budu predikovat, protože jak s tý Simomě jsem od rána do večera, tak myslím, že nejsem daleko od pravdy. Ale to vysvětlení bude alá tak podobný, jako jsem teďka říkal. Že to bude, že aniž mají pedagogické minimum, že se třeba jedná o nějaký odbornější předmět, třeba nějaká plácnu, jo, třeba pracovní výchova nebo ale něco. Ale tam to není specifikovaný, no, takže on může učit třeba cokoliv potom. No, ono to takhle nemusí být, jo, jako protože ono takhle nemusí být, a to bych se hodně divil, protože u toho je třeba nějaká důvodová zpráva, která je potom tím návodem k tomu, jakým způsobem se mají ty s tím zákonem zacházet.
A takže ono jako vytrhnout z kontextu jenom jednu jedinou větu, která si mění v zákoně, tak to je špatně a tak se to ani nedělá. Jako takhle se ani zákon neposuzuje. Takže se na to musíme podívat. Ale já jsem si 100% jistý, že i naše poslankyně Tereza Hyťhová velice vždycky to posuzuje. Já vím, že v tom školství, protože ona vždycky, když takhle přijde na konzultaci, ony těch věcí, co tam navrhujou, tak jsou tam někdy takové věci, které jakoby člověk, který k tomu přistupuje laicky jako my, tak si řekne, hele, to asi ne, teď ty učitelé mají jako mají prostě takový podmínky makový a tohleto, ale když je to vysvětlený do hloubky, že třeba tak je to takhle a tam personálně a třeba nikdo nechce dělat třeba třídního učitele, proč za to má asi stovku nebo dvě a přitom je to x hodin práce týdně navíc a tohle, tak člověk se do toho potom postupně ponoří a zjistí, že to není, že každý ty povolání má nějaký specifika, nejsou to jenom učitelé, to jestli zdravotníci, všechno možný, hasiči a všechno, já když to, že to, co se mi na první pohled zdálo zjednodušený, jo, a řekl by, tak generálně máme pravdu samozřejmě, ale jsou některé specifika během toho času a doby, které se můžou naskytnout a je potřeba na ně reagovat, jinak to třeba způsobí třeba něčeho nedostatek nebo nějaký kolaps určitý systému chvilkové a je potřeba to jako vývoj. Jo. Takže já teď to nedokážu víc jako komentovat, protože já nevím a je to otázka na tu Terezu Hyťhovou. Já se s ní chci domit, až nebudu je sněmovna, protože no, teď zasedáte v podstatě strašně dlouho každý den. No je to problém, no. Takže no tak mě to teda baví, jo, ale je to problém na to, že se sem ani pořád nedostanu potom. Jo. Tak. Jo, takže ale to, co generálně jako určitě můžu garantovat, je, že v těch programových mantinelech, které generálně prosazuje SPD, to zajisté bylo správně. Jo. Tak jdeme teďka k dalšímu tématu, s kterým jsem chtěl, hovořit, a to jsou krajské volby. Mm-hmm. Krajské volby jsou v podstatě, já tomu říkám, že to je předskokan parlamentních, protože podle politologů za 30 let je dál se podle krajských voleb predikovat výsledky parlamentních nebo sněmovních voleb. Jak SPD pokračuje v kampani na, nebo kdy začne kampaň a jak budete se snažit prosadit svý kandidáty a jestli už máte všechny kandidáty. Zkrátka o tom, jak to vypadá s tím. Protože ono se to nezdá. Prázdniny utečou jako voda, září ještě teplo, začátkem října, první týden v říjnu jsou volby, takže není na co čekat. No, jak je na tom krajské organizace SPD s kandidátkami? Už jsou sestavené, do 28. října července to musí být hotové. Tak samozřejmě ty kandidátky z krajů už máme dávno na stole, už asi 2 měsíce. Bohužel ten koronavirus způsobil to, že jsme nemohli dostatečně třeba někde to projednat úplně dopodrobna, protože bylo omezené to cestování, to setkávání. Kandidátky jsou dávno na stole, dávno jsou už projednávány. Já tuším, že až na jeden kraj, myslím, že je to jenom jeden kraj, který teďka nebudu jmenovat, tak je všechno odsouhlaseno, všechno je vyřízeno. Možná jeden, dva kraje z těch 13, ale to je už jenom, že třeba se jedná o nějakém jednom místě, dvěma místa, nějaký pár míst, jo, a takže je to hotovo všechno, lídři jsou všude už dávno, lídři jsou už i odsouhlaseni 2 měsíce, asi měsíc a půl, jo, takže senátní kandidáti v podstatě jak vysmet, takže no a co týče té kampaně, no tak zaprvé asi si i občané si doufám teda všimli, protože se snažíme, aby si někdo všimnul, že celý rok běží, už letošní rok, i naše určité kampaně. Jenom připomenu, že v únoru, březnu to byla rodina na prvním místě, takže jste viděli třeba i po České republice u silnic bigboardy, bylo to doplněno našima novinama, rodiny na prvním místě, Facebook, spoustou zákonů našich, že jo, to znamená, abychom zvýšili odečitatelné položky pracujících lidí z daní, že jo, jako daňové odpočty, které se nezvyšovaly už x let, tak o 50% zvyšujeme ty odečitatelné položky ze mzdy, že jo, samozřejmě, pro pracující lidi, takže ty naše návrhy, ten náš návrh mimochodem by přinesl do peněženky každému pracujícímu občanu o 1000 Kč měsíčně více v průměru. Je to mimochodem součástí toho našeho návrhu, rodina na prvním místě byl i návrh zákona na zrušení daně z nabytí nemovitosti, ten jsme podali už před půl rokem, jsem rád, že si ho vláda osvojila,
a přejali si to, zase aby se neřeklo, že SPD navrhlo, takže si to opsali ten zákon, už je to ve sněmovně, to jde do třetího čtení. Bohužel vláda zklamala, protože to je přesně jejich styl, jo, a to je normální podvod na lidi, to sami nezlobte. Já jsem o tom mluvil ve sněmovně, to sleduje můj Facebook. Oni na jednu stranu opsali sice dobře ten návrh na zrušení daně z nemovitosti, ale zároveň tam pan Babiš s paní Schillerovou a ta jejich koalice s ČSSD a KSČM přidali, že ruší možnost odpočtu úroků ze stavebního spoření a z hypotečních úroků. To znamená, a z hypotečního spoření a z hypotek. To znamená, oni vám jakoby odpustí na zdanění nemovitosti, ale pak jim to zaplatíte zpátky tím, že si nemůžete zdaní odečíst úroky z hypotek a stavebního spoření. Takže my jsme samozřejmě připravili pozměňující návrh, bude se o něm hlasovat příští týden, aby se samozřejmě zůstal jenom ten původní návrh SPD, aby se jenom zrušila a nic víc. Takže to je typická vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, že obalamutí lidi. A protože mají mediální sílu, tak řeknou, hele, my něco rušíme. A zároveň to vytáhnou kapsy jiným směrem. To znamená, o pár stovek zvýší důchod, samozřejmě 700 korun byla zákonná valorizace, to už jsme říkali 100krát, že zvýšili asi o 150 korun jenom dohromady. A takže 700 plus 150, že jo? Ale zároveň poklonkují Evropské unii a nepracují na potravinové soběstačnosti. Takže tak zdražili potraviny, že to vlastně všem lidem ještě mnohem víc vytáhli z kapes zároveň a zpátky do státní pokladny na DPH. Že jo? To je prostě neuvěřitelný. A ty lidi na to skáčou, jo, prostě toho Andrej Babiše. To je prostě. No, to je neuvěřitelný. A mezi tím, na rozdíl od Polska a Maďarska, nezastropovali ceny elektrické energie. Ano. Jako Maďaři, Poláci je zastropovali v loni na předloňských cenách. Babiš to z ČSSD, hnutí ANO, ČSSD, KSČM to odmítli udělat. My jsme na to dali v loni ústavní stížnost společně s Marií Vitáskou, s Alenou Vitáskou. Tu ústavní stížnost, že to, tu ústavní stížnost může podat jenom poslanci. Jo? Takže Alena Vitáskou, my jsme si spolupracovali, jo? Na to připravili, my jsme to podali. No a loni na podzim nám to ústavní soud zamítl, stížnost, tady pan Rychetský. Jo, to znamená, ale o co jde? Takže ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, Andrej Babiš sice o trošku zvýšil důchody, ale záměrně zase nezastropovali ceny energie po vzoru polské maďarské vlády. Ty narostly. Takže ty narostly, že máme dražší cenu elektřiny než Polsku a Maďarsku. To za, on si ty peníze zpátky vytáhl do rozpočtu od těch lidí. Já prostě, to je jak s Pontra, tak s elektřinou. Jako, ale že na to pořád tomu Andrej Babišovi lidi skáčou na tuhletu politiku. Já si myslím, že bychom to všichni měli vysvětlovat prostě tomu okolí. Byť přeci jako přesně to musí i ti seniori, kteří jako třeba podle průzkumu půlka seniorů volí hnutí ANO, ano. Tak přeci to musí na své peněžence vidět, že jim té peněže nezbývá víc než předtím. Ale oni to jsou, že je to vlastně fígl jenom na ně. Oni to říkají, já jsem se na to ptal těch seniorů některých, to jsou moji vrstevníci. A oni říkají, ale Kalousek nám dal 40 korun a stejně se zdražovalo, tenhle nám dal 900 nebo 800 a taky se zdražuje. Takže oni no, tak to by měli zkusit SPD, ale protože my jsme to přeskupili ten rozpočet trošku. Tak to oni to vidí. No, ale druhá věc, co mě zarazila. My už jsme se tady Tomio bavili před 2 lety, já jsem si to schválně zjišťoval, před 2 lety, když bylo pohned po volbách, tak jedna z těch takových tezí SPD byla, ty jsi to tady říkal, že by se mělo zjednodušit daňové účetnictví pro podnikatele jednorázovou daní, aby se nemuseli platit daňové poradkyně nebo poradci a tak dále. Já jsem teď přečetl paní Schillerovou, která, tehdy vám to zamítli, vy jste to tam podali a sněmovna to zamítla. Ano. A teďka o tom začínají uvažovat a objevili Ameriku, že aby ulehčili podnikatelům, drobným živnostníkům, takže se bude to platit jednotná daň, že se spočítá jednotná daň tak bez nějakých složitých výpočtů. Přesně, tak já k tomu přidám ještě druhou věc aktuální, protože se blíží volby, tak v podstatě na jednu stranu jsem rád, že vláda konečně převzala ty návrhy SPD, protože 3 roky víte, že prosazuju paušální daň pro živnostníky, pro malé živnostníky. A vždycky jsem říkal po vzoru Německa, říkal jsem to 100krát i v televizi. A paní Schillerová, ministryně Andrej Babiš to neustále odmítali. Ještě letos na jaře to odmítali. No a teďka zjistili, že je to skutečně dobrý téma. Takže jako vždycky ten nápad SPD ukradnou,
Ano, to je klasická vládní politika. To dělalo i ČSSD vždycky, když bylo minulý volební období, vlastně vedl vládu Sobotka. To je klasicky, protože oni jak mají tu vládní většinu, tak oni si můžou dovolit ukrást dobré návrhy opozici. Takže opět nám ukradli návrh, nejenom ten daň z nabídné movitosti. Přitom by to mnohem rychleji, už by to platilo na jaře, kdyby jenom vzali ten návrh SPD, který mimochodem my jsme podali už v loňském listopadu. Jo? A kdyby ho vzali a prohlasovali, tak už to dávno platí. No ale to ale se nesmí. Oni si ho museli napsat sami, ano. Ještě si tam přidali ten nesmysl, ano. Že to stejně 0-0 pojde. A zdrželi všechny ty občany, kteří teďka čekají na to, že to bude odsouhlasený zpětně a zastavil se trh s nemovitostma úplně. Ano, zastavil. Tak to zdrželi na půl roku, jenom aby nemělo politický body SPD. A teď to tam leží. A stejně to s tou paušální daní pro ty živnostníky. Paní Šel, já jsem to poprvé řekl, hnutí ano, už je to skoro 3 roky. Říkali, ne, to nejde a tohle to a my nechceme a tamhle to a způsobí to výpadek a něco všechno. No a blíží se volby, vidí, že SPD má dobrý preference. Tak samozřejmě se rozhodli si to zase ukrást ten návrh SPD a teď se o tom bude jednat příští týden v pátek na mimořádné schůzi. Stejně je tam ještě druhý návrh na té mimořádné schůzi, taky je to, tlačíme to několik měsíců a kdo sleduje a posluchači Svobodného rádia sledují určitě i televizi podobně. I zkrát jsem o tom mluvil, nejenom v televizi, na sociálních sítích a to je, že vláda zapomněla na kompenzační bonus v rámci té koronavirové krize pro lidi, kteří jsou na dohodách o provedení práce a o dohodách o pracovní činnosti. Kolikrát jsem o tom mluvil v televizi? No a teď si konečně vláda uvědomila, že je to potřeba, že skutečně vzniká velká nevole. Takže jako druhý bod na mimořádnou schůzi, která bude příští týden v pátek, dali, že dají kompenzační bonus 350 Kč na den i zpětně vlastně těm lidem, kteří jsou na dohodách o provedení práce a provedení pracovní činnosti. Takže zase si to přivlastní vláda samozřejmě všechno, ale budu rád, když si aspoň nějaký občan zapamatuje, že to tady celou dobu tlačilo SPD. Přinutili jsme k tomu tu vládu, protože já s nima mluvím konstruktivně, přesto jsme opozice, zbytečně neútočím, samozřejmě věcnou kritiku, tu samozřejmě to je na místě. To my si zase nebereme servítky, že jo, jako nejsme servilní jako KSČM nebo ČSSD, ty jsou s nima, že jo. A takže jsem rád, že se tak důležitý je ten výsledek, že to bude pro lidi a budu rád, když lidi nezapomenou, kdo to tady celou dobu protlačoval. Takže... Když jsi měl s vašimi členy tiskovou konferenci ohledně té sekyře 500 milionů. S vašimi poslanci, no. Tak s vašimi poslanci, ano. Tak tam si hovořil o tom, že vůbec nikde nejsou vidět asi 173 miliony korun. Miliardy, o kterých nikdo neví, kam jdou. A tam jste říkali, že budete žádat o vysvětlení. Je to už asi 3 neděle, co se tohleto hovořilo na té vaší tiskovce. Už vám pan Andrej Babiš a paní Šilerová řekla, kde se budou nacházet tyhle ty 173 miliard korun? Ne, oni to neřekli, ale udělali to, že pan premiér podal v podstatě pozměňovací návrh k tomu zákonu, kde ty peníze jakoby rozpoložkovává do takových všeobecných kapitol. Co řeknu jednouše, doprava tolik, zdravotnictví tolik, školství tolik. Jistě. Takže aby to nebylo jako úplně jenom biankošek, takže v podstatě z toho stejně udělal biankošek, ale jenom jako trošku to rozpoložkoval do různých kapitol, který já stejně neupřesnil. Tam to hlouběji neupřesnil. No, já to chápu, jo, protože já s tím nesouhlasím, je to špatně, protože nemůžete... SPD byla proti. No jasně, jo, počkej, to taky tady někdo šířil, zase, jestli to zase nějaký už naši odpůrci jako šířili, že prej SPD poslanci hlasovali pro ten 500 milionový deficit. Tak nevím, jestli tady sedí někdo na uších, no tak nesedí, prostě je to naschvál. Přeci my to tady říkáme 100x v médiích a pak hlasujeme jinak. Jak se blíží volby, tak se tady vyrojí vždycky jako, nezlobte se na mě, já jsem se dneska dobře vyspal, tak jsem takový plný energie. Se tady vyrojí prostě lháři, podvodníci a další magoři, nezlobte se na mě, kteří chtějí jenom poškodit naší vlasteneckou myšlenku a podceňují inteligenci prostě našich voličů, kteří se zajímají o politiku. Typicky prostě posluchači Svobodného rádia, kteří se velice zajímají o politiku a baví je. Tak prostě jak může takhle někdo lhát? My prostě řekneme, já řeknu 50x ve všech televizích, že jsme proti a že navrhujeme ten úsporný balíček, že jo, ve výši 100 miliard korun, že chceme škrtnout ty
ty peníze prostě politickým neziskovkám, inkluzi, já nevím, ty zahraniční zbyteční armádní nákupy, teďka ty starý americký letuníky 17 miliard a tak dále. A někdo tady mele prostě na internetu, schválně rozšiřuje hoax, že SPD hlasovalo pro půl bilion deficit. Tak za A vážení. Bylo to takhle. Ty jsou to hlupáci. SPD, a ty jsi o tom říkal, podpořili v době koronaviru 200 miliard, jak žádal poprvně vláda. No, to nebylo 200 miliard, to bylo zvýšení deficitu ze 40 miliard do 160 miliard na 200 miliard. Na 200 miliard. No, to je někdy v březnu, ale. Někdy v březnu. A SPD v rámci boje proti koronaviru to v podstatě ty vládě, aby ukázala, že je státotvorná, tak to odsouhlasili. Ty to říkáš hezky, ale já to řeknu ještě víc přesně. Hlejte, kdybychom neodsouhlasili nárůst toho deficitu tenkrát v březnu o 160 miliard na 200, tak by nebylo na žádný ten kompenzační bonus vážení. Jo, tam to bylo spočítané. Proto jsme to viděli a to. Tím pádem by vůbec nedostali ani živnostníci, ani zaměstnanci by nebyl ten kurzarbeit. To bylo by tady už dávno propuštěných mnohem více lidí. Ano. Protože to byl ten kompenzační bonus pro ty zaměstnavatele, dále pro ty živnostníky a i na a další. Proto SPD hlasovalo. No jasně, že ano. No jenom blázen by hlasoval proti, kdyby se lidi ocitli na ulici. A to je přesně ono, oni si to pletou, anebo to dělají úmyslně, že když se SPD hlasovalo... Ale psali tam půl bilionu. Oni řeknou, tak to oni hlasovali půl bilionu. Nějaký podvodníci lháři psali, že my jsme hlasovali pro ten půl milionový deficit. Je to lež prostě, jo. Takže 200 miliard, ano. Ale pak se hlasovalo ještě jednou, to bylo někdy v dubnu, tuším, nebo v květnu, a to bylo zvýšení z 200 na 300 miliard. 300 miliard, proto ano. Už jsme nebyli, ano. Protože jsme přesně nabídli náš 100 miliardový úsporný balíček. Ano. To znamená škrtnout americký tyhle ty starý předražený americký vrtulníky, inkluze ve školství, politický neziskovky nedat peníze, to jsou ty s politickým programem. Zahraniční mise. Potom stáhnout vojáky z Afghánistánu, ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými, a tak dále, tam byly prostě tyhle ty věci. Protože to vláda odmítla, byť aspoň o některé věci s náma jednat, škrtnout, tak jsme to nepodpořili, těch 300 miliard. Jo? A teď přišli s tím, že z 300 miliard na půl bilionu korun. Jo? Takže to byly tři, jsou to postupné návrhy, jo? Který ty dva už si prohlasovala vládní koalice a ještě i s ostatníma stranama některýma. A samozřejmě u toho půl bilionu my se znova trváme na našem úsporném balíčku, protože nevím, co přináší opravdu občanům, když tady miliardy inkasujou nějaké neziskovky typu, který tady propagují Evropskou unii, migraci, multikulturalismus, gender a pozitivní diskriminaci. To přeci nikomu v krizi nic nepřináší. To je vůbec zbytečný věci. A taky vojáci v Afghánistánu, přítomnost vojáků v Afghánistánu stojí pro vaši informaci jenom 3/4 miliardy ročně. Teď Francouzi už je stáhli, proč tam jsou naši vojáci, teď ty 3/4 miliardy můžeme okamžitě přeskupit ke slušným pracujícím lidem a na podporu prostě pracovních míst a i třeba k invalidům, že jo, k invalidním a starobním důchodcům, že jo, kteří taky dneska se tady zdražují potraviny a jsou v krizi. Invalidy se tady zapomíná, SPD, jak víte, tak je to naše téma, že pořád tlačíme podporu invalidům, že jo. A mimochodem teď tam máme ten návrh na zvýšení příspěvku na péči, který se mimochodem nezvyšoval 12 let, tuším. Ano, to jsme toho no, dostali. A jenom jsem chtěl říct, že pro ten půl bilion korun, a někdo šíří, že jsme hlasovali pro půl bilionu. Vážení, tam se zaprvé o půl bilionu schodku ještě nehlasovalo, protože o tom se bude hlasovat až příští týden. Třetí čtení až příští týden. Takže už sama o sobě tenhle ten hoax je lež o SPD, je to lež. Zatím se hlasovalo v podstatě jenom jednou a to bylo v prvním čtení a to byl návrh na vrácení toho návrhu k přepracování. A proto jsme samozřejmě hlasovali, protože my nejsme pro půl bilion. My chceme, aby se to vrátilo, aby to přepracovali právě a zapracovali se ty naše návrhy. To neprošlo, protože vláda samozřejmě má většinu. Druhý čtení, který proběhlo teď v úterý, tak v druhém čtení se o ničem nehlasuje. A třetí čtení bude příští týden. Ne. Takže už je ta zpráva, že SPD hlasovalo pro půlbilionový schodek je od začátku lež, protože o ničem takovém se ještě nehlasovalo. To bude teprve v třetím čtení. Takže jenom, já když vidím prostě tyhle ty, čím více blíží volby, tak tím si prosím zvykněme, a já jsem vás chtěl poprosit o pomoc taky, vážení posluchači Svobodného rádia, jestli byste nám prosím pomohli, kdo by chtěl a kdo by se jako třeba z voličů SPD, že často se někteří z vás ptají, jak by mohli pomoct, prosím pomožte nás tou komunikací s okolím. Že když někdo šíří tyhle ty lži, já jsem rád, že to vždycky ve Svobodném rádiu můžu vyvrátit, protože Svobodné rádio je specifický tím, na rozdíl od těch mainstreamových médií, že hodně, Vladimíre, cílíš na takový ty
opravdu to, co rezonuje na vlastenecké scéně a co je potřeba vysvětlit a i tyhle ty dezinformace různý. Ano. Takže to je jediný rádio, kde to v podstatě můžu podrobněji vysvětlit, bez cenzury úplně, a můžu to v klidu všechno vysvětlit zleva zprava. Dřív to bylo i také na Brandově, teď se tam... To není. Jsem rád, že mě tam pořád zvou hodně často, to jsem rád a jsem za to vděčný. Na druhou stranu taky bych uvítal, kdyby se mi méně skákalo do řeči tam. Jo? Trošku se mi dřív neskákalo do řeči tolik. Jo? Teď se nějakým způsobem začalo skákat do řeči, nevím, co zatím je a proč, ale někdy si tam připadám, že téměř jako někde tamhle u paní Tvaruškové v České televizi, jako jo, že se v podstatě nemůžu vůbec vyjádřit a že v podstatě už po první větě, už tam ne, po první teda na televizi Barandov, ale já jsem to viděl. V České televizi i často po první větě mi tady ty někteří redaktoři skákali do řeči, abych pokud možno nemohl říct vůbec nic, aby si odškrtli, že jsem byl pozván, ale v podstatě redaktor si odpovídá sám, že on si dá otázku a sám si odpoví. A teďka máme 9. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, poslete, vážení přátelé, poslechněte si nějakou tu muziku a můžete psát SMSky, telefon je zapnutý a vyštět na 9 i bude zapnutý i na odposlech, to znamená na volat. Jinak já jsem neodpěl, na krajské volby jsme připraveni, chystáme i volební noviny, letáky, teďka všimli jste si teďka v červnu taky našich asi billboardů, kdo jezdí po silnici, teďka letáky na to půjdou, internet je tím, všechny spoustu statusů tomu věnujeme, potravinová soběstačnost, jsou tam ty, vidíte i na ulicích třeba někde, když jedete po velké silnici, jste možná zahlédli české potraviny, ne drahý odpad EU, že jo, teď se přesně ukazuje v krizi, že musíme být potravinově soběstační v těch základních potravinách. Zase škarohlídi říkají, jak chcete být ve všem soběstační, aby to nikdo neřekl. My chceme být soběstační v základní potravinách přeci. My nejsme proti italským špagetám a španělskému vínu, to si dáme rádi samozřejmě, ale brambory, cibule, petržel, to je neúnosný ty ceny. Všude je tady řepka na 10% osevní plochy. My chceme být soběstační přeci ve vepřovým, ve vejci, ve vajíčkách, mlíku, brambory, celer, petržel, cibule, mrkev. No a hned by to vypadalo jinak všechno tady. Jo, byly by to přijatelné ceny, zkvalitnilo by se to všechno a hlavně říkám, zavést zpátky platnost českých státních norem. Protože ty normy dodnes platí, ale před vstupem do Evropské unie jsme museli zrušit závaznost norem. Právě, aby nám tady ty nadnárodní korporace si mohly rozšířit trh a lifrovat sem ty potroviny nekvalitní. Jo, takže je to jednoduchý celkem, ale proto, abychom vrátili závaznost norem, musíme vystoupit z EU. Jo, to je ten problém právě. A já znova říkám, já radši budu o 10% chudší, ale prostě budu mít jistotu radši, že jim zdraví potraviny a dožiju se o 10%, o 10 let díl. Jako jo, a Česká republika má největší výskyt vlastně rakoviny tlustého střeva na světě. Takže vážení, to je lepší o 10% schudnout chvilkově. U Británie vidíte, že naopak neschudli, že ve finančních problémech je Evropská unie, ne Velká Británie, že se to přesně naopak je to. Ale já radši budu mít jistotu, že jim kvalitní základní potraviny, než být o 10% tady mít možná, že tady miliardář napakuje dotací o 10% víc, ale já chci jíst kvalitní potraviny, protože budeme zdravější, budeme se líp cítit a taky se víc dožijeme. A to si myslím, že je důležitý. Tak a teďka si tu zdravou potravinu budeme dát. Jo, děkuju. Tak vážení přátelé, za 4 hodinky jsme opět zpátky. Takže máme po přestávce a jsme tady. A teď jenom dořeknu to, co jsem nedořekl. Můžete psát SMSky a volat Tomiovi Okamurovi otázky přímo do vysílání na telefon 731 720 756. Tak a já se podívám. Tak zatím přišly 3 SMSky. Ano. Ale jsou blokované, protože to nám volá, píše SMSky nějaký troll. Aha. A jenom uráží. Prosím. Takže to číslo je blokované. On to neví, takže se snaží, ale ono se nám to vůbec nezobrazuje. Aha, tak to máte nějakou špičkovou techniku? Tady. Jo, to jsme to. Takže vezmeme telefon. Tak, dobrý večer. Slyšíme dobrý se? Večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je posluchač z Plzně. Já mám vlastně nějakou stručnou otázku na pana Okamuru. Chci se zeptat, která událost nebo který moment byl rozhodujícím podnětem myšlenky na vznik nové strany SPD. Já jsem se vás na to, pane Okamuro, už ptal minule. Vy jste tam mluvil vlastně, nebo jste zmínil vydání těch knih zvolení do Senátu a
Pak jste tam mluvil o vyloučení z Úsvitu a já jsem se teda přiznal, že jsem nepochopil z celý té odpovědi právě co byl ten rozhodující podnět. Jestli to teda bylo to vyloučení z toho Úsvitu, nebo jestli to bylo něco jiného. Tak jestli byste to mohl upřesnit. Tak hezký večer, tak to jsem tam asi... Momentiček, poslechněte si odpověď v rádiu, ano? Dobře, děkuju, nashledanou. Tak to jsem to tam asi neupřesnil a to se omlouvám. No tak přeci je ten rozhodující podnět jednoduchý, že jsem nespokojený s tím, jak to tady funguje. To je úplně jednoduchý. A protože jsem člověk, který jenom nemluví, ale když s něčím nejsem spokojený, tak se to snažím řešit, tak tím pádem jsem se rozhodl v podstatě před tou 40, že budu kandidovat do Senátu, abych to nějak mohl ovlivnit, protože neovlivníte to jinak, než když do té politiky vstoupíte, že do toho parlamentu nebo do nějakého zastupitelstva, podle toho, kdo co chce ovlivňovat, jestli na komunální úrovni nebo na krajské úrovni nebo na celostátní. Takže to bylo jednoduché, tak to byla prostě nespokojenost a ukázalo se, že ta moje nespokojenost s tím, jak to funguje, z mého pohledu, což je můj pohled vlastně odráží politický program SPD, to je ten volební program náš, tak to je vlastně pohled můj na to, jak bych to chtěl změnit a jak by to mělo být. Ostatně napsal jsem o tom v těch svých knihách, co umění vládnout nebo umění přímé demokracie. Tak to je ten důvod. To je ten důvod a když na mě udělali puč v Úsvitu, tak samozřejmě to v žádném případě nemůže narušit ten můj důvod a tu moji snahu o ty změny v souladu s těmi názory, co prosazuju, které jsou, jak říkám, vyobrazené v tom volebním programu. No a takže vás můžu ubezpečit, že kdyby mě chtěl někdo znovu dělat nějaký puč a něco, tak stejně se to budu snažit prosazovat dál, stejně budu bojovat dál za ten náš vlastenecký program. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střebíče. Můžete hovořit. Já bych chtěl předně panu Okamurovi poděkovat a hrozně mu fandím s tím, co dělá vlastně s Afghánistánem, to slyším poprvé a je to teda chválihodné. Potom dále bych chtěl říct jednu věc. On bojuje proti neziskovkám. A já si myslím, že než by se vlastně, protože zrušit jako ty neziskovky, to by bylo hrozně řevu. Ale myslím si, že pro začátek by bylo bezpodmínečně nutné zavést takzvaný zákon FARA, který v Americe funguje už i v Rusku. A je to vlastně o tom, že se vlastně ty neziskovky musí přiznat, že jsou cizími agenty v podstatě, že jsou placeni ze zahraničí pro cizí zájmy. Tak jenom pan Kamara odpoví, ale předtím jenom řeknu, že o tom jsme se tady už bavili asi před 3 lety, No. Protože by to bylo velice potřebné, ale ještě bych dodal, že ten zákon podobný platí i třeba v Izraeli, jo? Tak já bych na to odpověděl. Tak na úvod upřesním. Děkuji. A snažím se to samozřejmě vždycky vysvětlovat, že my nejsme proti neziskovkám. My jsme proti politickým neziskovkám. To za nám vůbec nevadí občanská sdružení, které pomáhají seniorům a potřebným třeba dětem a invalidům a tak dále, to je přeci úplně v pořádku. Takže nejprve si znovu upřesněme, že jsou to politické neziskovky. Já jsem si všiml, že různé sluníčkářské servery, teďka se naposled ten provařený hlídací pes, opět to schválně smíchal dohromady, aby mě pomluvil, říkal, ale teď on je tady proti sportovním svazům a sportovním klubům, no lež, zase lžou, jako když tisknou. A to není mílka, oni ví, jak to je, ale prostě lžou, aby nás pomluvili před sportovci. Tak. Tak jsem to pak zase dementoval někde v televizi. Ale zpátky k tomu vašemu dotazu. Tak, hnutí SPD navrhlo zákon, ale leží už nám rok v parlamentu, který ztransparentňuje financování neziskových organizací ze zahraničí. Není to až jako ten zákon FARA, protože ten je dneska neprůchodný ve sněmovně, protože tam máme prostě, řekl bych, Andrej Babiše, který má 78 poslanců a ten se bojí Evropské unie, aby náhodou nepřišel o dotace, takže to hraje na obě dvě strany. No a pak tam máme tyhle ty eurohujerské strany a tak dále a servilní ČSSD s KSČM, kteří jsou rádi, že jsou v té vládě vlastně u těch korítek. Takže my jsme navrhli takový dílčí zákon, který by transparentňoval financování zahraničí, neboli že musí mít například všechny neziskovky, co inkasují zahraničí více než 5000 euro ročně, tak musí mít transparentní účet, což dneska není, a musí být jasný zdroj toho příjmu zahraničí, což taky dneska není, světe div se.
Ale přesně nám to dává za pravdu, že ten náš návrh je správný v tuto chvíli. Protože nevím, jestli jste zaznamenal, takovou o něco tvrdší formu toho našeho návrhu už platí cca 3 roky od roku 2017, tuším, Maďarsku. A Maďaři to mají taky, ano. Ano. A v Maďarsku mají ten zákon tak, že tu hranici mají ve výši cca 500 tisíc korun přepočtu, je to tuším 20 tisíc euro, a ta neziskovka, která inkasuje více než v přepočtu cca 500 tisíc korun ročně ze zahraničí, tak se musí sama nahlásit na úřadu a zdokladovat ten zdroj těch příjmů z toho zahraničí. A proč o tom mluvím? Evropská komise, jak víte, soud Evropské unie, soudní dvůr EU, odsoudil teďka Maďarsko, je to 14 dní zpátky, a řekl, že tento zákon musí zrušit. Protože to prý brání volnému pohybu kapitálu, neboli vlastně legitimizovali a potvrdila Evropská unie to, že ona vlastně chce ovlivňovat politicky vlády v jednotlivých členských zemích, když jsou nepohodlné, nebo když prosazují něco jiného, než chce Evropská komise a ti globalisti, tak vlastně v tomto případě stát nemá suverenitu, opět se to potvrdilo, a nemáte právo žádat transparentní financování po subjektech, které jsou netransparentně financovány z zahraničí. A přitom vám ta vyvíjí činnost, ať jakoukoliv. To je šílený, co? No. To je šílený, jasně, co? No. Jo? Přesně, a Evropská soud EU odsoudil Maďarsko k tomu, že to musí zrušit. Nezrušil. Jo? Tak, no je to 14 dní zpátky. Jo? Takže ne, a maďarský ministr zahraničí na to řekl, že se přizpůsobí tomu, jo, ale že jsou rádi, že teda aspoň na to vznikla nějaká diskuze. Jo? Já jsem o tom psal i na Facebooku. Takže ten náš návrh je bohužel evidentně maximální možný, který je možný za situace, kdy jsme členi EU. Hmm. Jo? Protože my, je to ještě mírnější forma než ten maďarský. Zároveň samozřejmě je to daleko k té přísné formě, která je ten zákon FARA, který platí ve Spojených státech. Potom ho okopírovalo Rusko, a to neříkám nějak pejorativně, protože všimněte si, a vy to víte určitě, že ten zákon platí v Americe asi 50 let. To vlastně těm eurohujerům a těmhle těm sluníčkářům nevadilo nikdy. Když... Myslím, že od 38 roku. No, strašně dlouho, přesně. No. A když si Putin z toho vzal příklad, protože mu tam začali dělat vlastně tyhle bruselské neziskovky Bruegel a vlastně opsal zákon FARA, tak si vzpomeňte, je to několik let zpátky, jak okamžitě český sluníčkářský média všichni začali říkat, to on není demokrat, on se totalitu takhle. A já jsem marně tenkrát někde v televizi říkal, samozřejmě nikdo mě neocitoval, počkejte, ale teď oni jenom obsali ten americký. A navíc Izraeli to taky platí, že Izrael má samozřejmě ty nejhorší zkušenosti s těma arabskýma, rozvratnýma organizacema, vlastně podvratnýma. Proto Izraelci to z bezpečnostních důvodů samozřejmě prozíravě rychle přijali taky, že jo, aby jim tam vlastně nenarušili, aby jim tam nedělal vlastně diverzní činnost někdo, kde je financovaný bůhý odkud z islámských zemí. Takže jsem chtěl říct jenom, že máte dobrý nápad, bohužel za našeho členství FEU nerealizovatelný. Proto je to opět další důvod, proč pojďme diskutovat, tak pojďme tlačit volebními hlasy, že jo, jinak to nejde, referendum o vystoupení z EU, my to máme v programu, příští rok v říjnu jsou parlamentní volby, ty budou klíčový. Musíme prostě prosadit ten zákon o referendu jako takový, 3 roky už nám ho zase blokujou ve sněmovně, přestože se hnutí ANO dušovalo před volbama, že bude prosazovat zákon o referendu Piráti a ČSSD a KSČM. Podívejte se na to, všichni se na to vykašlali. A jsou všichni proti. A všichni jsou proti a za rok jsou volby. A domluvili se na nějaké vykastrované verzi, samozřejmě bez možnosti hlasovat o vystoupení se EU, bez možnosti zrušit senát a tak dále. A tahle ta vykastrovaná verze tam vlastně teďka spí a leží a asi to nikam samozřejmě to nepostoupí. To znamená, bohužel je to tak, já bych byl pro to, aby jsme přijali ten zákon, v podstatě ten americký zákon FARA, v tomto smyslu, v té přísné variantě, říkám, jo, v této variantě, jako je alá ten americký zákon. Je mi líto, ale že bohužel to není v současné situaci vlastně možné. A musíme prostě všechno udělat tomu, aby jsme se k tomu politicky pokručka přibližovali, proto ten návrh náš byl takový, jako je. Někteří naši voliči nebo někteří se na to ptali, helejte, proč je to tak měkký?
A teď jsem dělal, děkuji, že jste se na to zeptal a díky vašemu dotazu jsem to měl možnost vysvětlit, protože bohužel politika z 20 hlasů je umění možného a jedinou možností, aby jsme posílili ve volbách ještě o pár mandátů aspoň a ještě a pak se modlili za konstelaci, aby prostě vypadly třeba některé ty malé sluníčkářské strany, aby třeba bylo v parlamentu jenom 5 stran, to znamená nutně by nás třeba hnutí ANO, který podle všeho bude vítězem voleb, nutně potřebovalo SPD, pro nějakou vládní konstelaci. No a tím pádem my si nadiktujeme logicky, jaký zákony tam chceme, jinak přesto nejde vlak, prostě jinak se to udělat nedá, že jo, v tom, prostě to jinak nejde, protože přímá demokracie, my tady nemáme zákon o referendu, že jo, proto my o něj usilujeme, aby to byla další alternativa, aby třeba občani si mohli také vymoci v referendu závazně věc na politicích, která je pálí. Takže děkuju moc a takže díky za otázku. Snažíme se, no. Naschledanou. Zdravím vám, naschledanou. Tak já těmu. Vemu SMS-ku, aby se to zase střídalo. Tak, dobrý večer. Je to podivná SMS-ka, ale my jsme tady demokrati. Chtěl bych se pana Tomia zeptat, proč mají kreslené postavičky japonských pornokomiksech rozmazané obličeje? Jestli nějaké takové časopisy pan Okamura má? Díky za odpověď, Marek od Pardubic. Tak takové japonské časopisy doma nemám. Nicméně samozřejmě v Japonsku jsem je viděl, protože jsem je viděl, ale já myslím, že oni nemají zamazané obliče, oni mají zamazané ty pohlavní orgány. Já nevím, protože já to neviděl. Podle nějakého japonského zákona je zakazováno zobrazování vlastně genitálií mužských a ženských. Proto je tam ta mozaika vlastně. Jo, ale obličej to podle mě není. A nebo možná jsou to obličeje nějaký nezletilý dívek, ale zase je to kreslený, tak to je asi něco, že to má zbudit nějaké emoce, ale zase u kreslených komiksů to je podle mě zbytečné, to jsem ani moc neviděl, že by se zamazával obličej. Vy jste myslel spíš, že se zamazávají ty pohlavní orgány a to tam je, ano, to tam je. Tak já mám telefonát zase, budeme to střídat. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Ruda z Prahy. Já bych měl dotaz na pana Okamuru. Jednak chci říct, že i přes chyby, které teda to hnutí občas dělá, ho podporuju. Děkuju. Ale neumím se vysvětlit, že od 25. února, když jsem představitelům SPD z celých hierarchických, řekl bych, škále, včetně teda pana Tomia, poslal návrh interpelace na předsedu vlády a ministerstva zdravotnictví České republiky ohledně zavádění sítí 5G, tak do dneška od toho února nemám žádnou odezvu. Takže jestli je možný zkrátce říct, jak se teda SPD staví k zavádění těch sítí 5G s tím, že třeba je 5 pilotních projektů, Jeseník, město Jeseník je jedno z prvních a tam se lidi postavili na odpor. Jestli je SPD podpoří. Tak, protože vtip je v tom, že zdravotní účinky a zdravotní bezpečnost občanů vlastně nebyla nikde zveřejněná. Tak já vám na to odpovím, děkuji za ten dotaz. Tak, já tak... jenom panovi, aby poslouchal odpověď v rádiu a neblokoval telefon, jestli můžu poprosit. Vypnu to, ano, vypínám. Děkuju. Prosím. Tak děkuji za ten dotaz, já to vezmu velice rychle a určitě k vzájemné spokojenosti. Zaprvé, mě by samozřejmě velice zajímalo, což teď jsem teda zapomněl zeptat na to, tak komu jste to posílal z poslanců, protože já jim okamžitě musím vyčinit. Co se týče nás, my samozřejmě na ty podněty reagují jako mě, takže klidně to pošlete znova, tu vaši interpelaci. Mě samotného zajímá odpověď pana premiéra, takže pošlete to klidně na můj e-mail okamura@zavináč.cz s tím, že jsme o tom mluvili ve společném svobodném rádiu dneska. Proč je to tam potřeba napsat? Protože mám jenom jednu jedinou asistentku, protože jako víc prostě nemám přiděleno, co je ta moje osobní asistentka a chodí nám až 300 podnětů denně od občanů. Takže si to vidělte 8-hodinovou pracovní dobou, přičemž mi ještě chystá spoustu jiných věcí. To je jenom zlomek její práce, takže bohužel se může stát, protože se to nedá stihnout a samozřejmě ty asistenty je potřeba zaplatit,
že jo, takže se to nedá snědlo, že se stává, že nám prostě některý e-mail unikne, protože se to fyzicky dá snědlo. Já strašně děkuju za ty maily, protože většina mailů je samozřejmě i jakože nám fandíte, že nám držíte palce, druhá, to je tak půlka mailů jsou samozřejmě právě ty podněty, interpelace, žádosti o pomoc, aby jsme zeptali nějakého ministra a tak dále. Takže se omlouvám, že to tam uniklo. A prosím, pošlete to s tím v úvozovkách poznávacím znamením. Mluvil jsem o tom s panem Okamurou včera ve Svobodném rádiu, protože asistentka slečna Kadlčková ví, že jsem tady, má můj program, ví, že jsme o tom opravdu mluvili, a speciálně, když ty maily vždycky každý dopoledne projíždí a prohlíží, tak tohle to si vytáhne s tím, že jsme domluveni na to, že se podá interpelace. Mě samotného zajímá reakce Andreje Babiše. Teď to trošku posunu dál. Já už jsem o tom diskutoval ve sněmovně, zástupci vlády, a oni mě ubezpečili, právě jsem se ptal, zdali ta 5G síť má vliv na zdraví občanů. A oni mi řekli, mluvil jsem s dvouma ministrama a teďka mi to vypadlo. No, teď se omlouvám, jo, teď si nemůžu, protože já si mluvím pořád dokola, tak se všema různýma z nich. A dva ministři mě ubezpečili, že si na to nechali to poptávat, tuším možná, že to byl Havlíček, ministr průmyslu, a ještě někdo to byl. A odpověď jejich je, že nemají poznatky o tom, že by to škodilo zdraví. Mám to jenom ústně. Jo? A tím se, je pravda, že už jsem se na to ptal asi před dvěma měsícema a teď mi můžete vytknout, že jsem si to měl vyžádat písemně, ale jako sami víte, že v té době toho, teďka té krize, že jsme chrlili jeden nápad za druhým a pořád jsem loboval u vlády, aby se prosadila ta pomoc občanům, a myslím, že i díky nám se spoustu věcí jako podařilo posunout a prosazovat různý ty kompenzační bonusy a takhle. A že jsme přitlačili vládu. Takže pošlete mi to, já sám jsem zvědavý na tu odpověď, abych to měl písemně na papíře. Jo, je to častý dotaz, ale sám vím, že jsem se na to ptal a bylo mi ústně řečeno, že se na to ptali někde, to už si zapomněl, kde mi říkali, se na to ptal ten ministra, někde se na to ptal, a že bylo řečeno, že nejsou poznatky o škodlivosti na zdraví. Nicméně požádám si o to písemně, bude mi to samotnou zajímat. A tím pádem odpovídám i na to Jesenicko, protože já rád určitě podpořím každého, ale teďka každého, když to má právě tenhle ten relevantní zásah, když to bude na základě relevantní informací. Takže já navrhuju, pojďme si počkat na tu odpověď. Pošlete mi to, prosím vás, klidně dneska večer nebo zítra. Asi se nechá to jukne, zítra mi to dá k podpisu, nejpozději v pátek. Všichni ministři i prostě šéfové úřadů státních, kdokoliv mi musí zákona do 30 dnů odpovědět. V mém případě to plní. Vždycky mám do 30 dnů odpovědi od pana premiéra. Samozřejmě pak je otázka vždycky obsah té odpovědi, protože často to okecává, že se z toho v podstatě vůbec nedozví, takže mu to pak musíme posílat ještě jednou, aby upřesně ta trošku bejt už tvrdší tam, jo. A i třeba musím některým ministrům říct někdy osobně, že trošku bychom mu vítali, nebo že jako opravdu je potřeba odpovědět jako věcně, ale se v mém případě snaží jako co nejvíc, jako celkem. Takže pojďme si počkat na tu odpověď. Já tu odpověď ohledně 5G sítí, já zveřejním i tu interpelaci, jak to dělám na Facebooku, že jsem jí podal, abyste to mohli sledovat, a zároveň, až mi přijde odpověď, která přijde mi ta odpověď, tak bychom i buď jí tam zveřejním, anebo si to tady probereme ve Svobodném rádiu, co mi vlastně odpověděl, a pojďme to sledovat. A pak bychom si teda řekli, tady s Vladimírem jste určitě různě v kontaktu, tady se to všechno probírá, jestli teda v těch jeseníkách nebo někde, co se tam děje, a pojďme to teda posunout klidně, já jsem pro, jako určitě. Tak, já jsem teďka omylem vypnul telefon, místo abych ho vzal, já se omlouvám, když tak prosím posluchače by zavolal znova, a já teď tím zatím přečtu SMSku. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, proč ty různé náboženské spolky podporují přijímání vetřelců? Jsem rád, že jste Moravák, podepsán Bohumír Gruber z Brna. Tak asi máte na mysli třeba, nevím, charitu, nebo možná něco jiného, teď nevím, asi máte na mysli nějaké, že třeba alá to KDU, ČSL a podobně. No já si myslím, že prostě já tomu taky nerozumím, jo. Protože já si myslím, že si pletou někteří třeba věřící lidé, si pletou prostě, nebo podceňují podstatu toho problému. Protože třeba kardinál Duka, ten názorově je v podstatě na naší straně, jak vidíte, že jo, nebo je blízko našemu pohledu. Že jo, to znamená, on upozorňuje na nebezpečí v podstatě toho islámu, je vlastenecky zaměřený, že jo, a taky je pod obrovskou kritikou například pátera Halíka, anebo toho biskupa Malého, že jo. Jo, to znamená, kteří by nejradši přijímali všechny z celého světa, ale za erár. Jo, sami své pohodlí se nenaruší.
Jo, ať to zaplatí všichni a pak je tady nějaká destrukce úplná. To znamená, je vidět, krátce řečeno, a nás konkrétně volí řada věřících lidí. Řada konzervativních katolíků volí SPD, vidíme, je to například iniciativa Dost. Jo, je to třeba Michal Semína, ty lidi kolem něj, iniciativa Dost, kde jejich signatáři jsou i biskupové, prostě věřící lidi, vzdělání a podobně. Takže a právě proto oni podporují SPD a i nás podporovali veřejně opakovaně před volbami, protože zjistili, že jediná skutečně konzervativní strana v České republice je SPD, která v podstatě je vlastenecká, trvá na, prostě jsme zastánci konzervativních hodnot a tak dále a tak dále. Nechceme nějakou destrukci společnosti a hodnotových žebříčků. Takže je vidět, že jsou takové spolky a onaké spolky. Jo? A já myslím, že je to chyba, když prostě si někteří věřící občané při zkušenostech historických s islámem, jakým způsobem přistupovali vlastně k věřícím lidem i v Evropě, tak to mi připadá opravdu, že je velká mýlka dneska. A já, protože jsem ze Zlínského kraje po mamince, tak si vzpomeňte na bitvu v Rozenkovském průsmyku, což je u Zlína starý Rozenkov, už na hranici se Slovenskem, a že až tam pronikli vlastně Turci a povraždili tam stovky Moraváků, kteří se pak zoufale ukryli vlastně v Uherském Brodě, ale stejně byli dobyti. Že jo? Takže my i na Moravě máme zkušenosti s expanzivními Turky a opravdu je potřeba tohleto mít na paměti a vzpomínat na Karla IV., který byl zásadním odpůrcem vlastně muslimů a právě protože věděl, co to všechno přináší, jak je to expanzivní nebezpečná ideologie, proti které se prostě musíme postavit, protože s nima prostě není dohoda. Jako jo, není možné se dohodnout, jo, a kdo tohle to prostě nechápe z našich věřících spoluobčanů, tak nedá se nic dělat a já myslím, že je to velká mýlka a že neznamená prostě to, že máme pomáhat bližním, což já jsem z věřící rodiny po mamince, ale to neznamená být naivní a nechat se zlikvidovat, to je přeci úplně opačně, to naopak je destrukce, jo, a tady je potřeba si to jasně říct. Oni ti katolíci především věří papeži Františku, ale to je lží papež. Ten no jasně, ale značná část ne, znova říkám, jo, protože SPD volí celkem taky dost věřících lidí, proto KDU-ČSL nás tak nenávidí a mimochodem uznal to v roce 2017 i na volebním mítingu i tehdejší předseda KDU-ČSL Pavel Bělobrádek, že jim SPD bere voliče, protože si uvědomili hlavně na Moravě, že oni mě znají, že jsem člověk, který prostě zastává ty konzervativní hodnoty a prostě a ten národní zájem, naše kulturní tradice, všechno. A že oni, jak vlastně KDU-ČSL, už mnozí i kandidáti KDU-ČSL propagují vlastně stejnopohlavní manželství a destrukci společnosti a prostě tak v podstatě si mnozí voliči uvědomili, že to SPD tady je to skutečně konzervativní síla, takže ne všichni katolíci jsou takoví, musím říct, jo. Není to pravda, že nás volí řada velice svědomitý konzervativní katolíků, kteří si řeknou, ano, je to nebezpečí historicky, to, co tady prosazuje Okamura, může to být destrukce našich rodin, tradičních hodnot, početných rodin a podobně a dají hlas SPD, takže je to jak kdo a je jenom o tom, aby znova my jsme vysvětlovali, co je to SPD, oni se nás snaží samozřejmě dehonestovat, dělat z nás nějaký fašisty, xenofy, nacisty, tomu už nemůže nikdo samozřejmě věřit, ale kdo chce psa holý být, kdo chce psa být, tak si vždycky hůl najde. Takže je to, já jsem vás poprosit o spolupráci. Pojďte mi to pomoct vysvětlovat i dalším lidem, ať jsme co nejsilnější a prosazujeme program. Tak máme tady telefonát, takže prosím, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Okamuro, Martin Praha. Já jenom krátce k tomu statusu, který dával včera vaší klauzu. To, co tam napsal, tak vás nenazval jako Tomio Okamura, ale jako japonský podnikatel. A na to konto, já nevím, jestli jste to teda viděl, tak tam se strhla úplná bouře, jakože my jako voliči SPD jsme se začali zastávat a psali jsme tam různý jako proti tomu, že to prostě není fajn, jako že to není hezký, ale i samotní jako voliči nebo nerozhodnutí jako potenciální voliči Trikolory tam psali, že tohle to jim stačí a že se jako nemohli rozhodnout, že to komušek to mají jasný, že to je SPD, jo. Takže Vašík se jako uchvatkuje asi sám, jo, což je dobře. Já bych
Děkuju vám. Klidně pokračujte, já bych jenom do toho vstoupil krátce. Moc děkuju. Já jsem strašně rád, že tohle to od vás slyším. Moc vám děkuju, protože všichni máte hodně práce a jsem rád, že takhle jste se zastali SPD. Samozřejmě, mě to přeposlali mnozí naši voliči, že tam psalo o japonském podnikateli. Já si myslím, že si to nezasluhuje už z mé strany další komentář. Moc děkuju, že jste se mi zastali, protože to, když někdo sklouzne k takovým, řekl bych, xenofobním poznámkám, když všichni ví, že jsem na půl morák, to zbytečný, to už došly argumenty a je to křeč a zase je to zbytečný, je to urážlivý a je to spíš už asi tak spíš smutný, jo. No, proto jsem mu tam napsal, jako, že se ufackuje sám a že doufám, že nám jeho tatínek nevyhlásí válku. Že? Jo. A teďkom bych měl dotaz na vás. Teď z ministerstva zemědělství, myslím, že teda zemědělství, je předkládaný nějaký návrh o vodě. A já jsem poslouchal pana Novotního, který má vlastně ta pravda o vodě, že jo, a on říká, že to je jako nedostatečný, že tam prostě by hrozilo, že ty částky, které se vyvádějí z republiky, takže by vlastně mohly být doživotní, už nevyvázat se z toho, jo. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli o tom víte, já jsem teda dneska posílal ten článek, co on psal, tak jsem ho posílal Karle Maříkový, jestli se toho chopí, protože nevím komu. Jako Karla je dobrá. Jo, je výborná, jako máte tam krásný holky a chytrý, jo. No říká se, že poslanky SPD říkají ve sněmovně, že jsou nejhezčí, no. No rozhodně, rozhodně. Vlastenky. Ano, přesně tak. Je to tak, no. Jo, tak jestli o té vodě něco víte teda, nebo jestli s tím SPD bude něco dělat, jestli se na to kouknete, protože to mají nějak do hlasování teďkom, já nevím teda přesně kdy, to víte, ano. K tomu něco, jo. Jinak děkuju moc za vaši práci, jste skvělý a přeji hezký večer a budu poslouchat v rádiu. Díky moc. Děkuju. Tak, byla minulý týden, že jo, ta mimořádná schůze, no předminulý mimořádná schůze na téma vody, takže ty vládní návrhy, přesně co tam jsou, tak ty prošly do druhého čtení, takže teď tam budou ty pozměňovací návrhy. No, já se samozřejmě v tomhle tom vládní návrh teďka nedokážu úplně okomentovat, protože on je velice komplikovaný, tak teďka to z hlavy nevím. Nicméně to, co udělám je, že teďka ještě po vysílání, jak skončím v 10, tak napíšu Karle a upozorním na to, že... Můžu se ptat jenom, ještě slyšíme pana posluchače? Jestli nás slyší... Jo, takhle. No tak já řeknu, že tam má posílání toho článku prostě od pana Novotného o vodě, ať na to mrkne, ať mi pak řekne, co se s tím dá udělat. Jako platí, že samozřejmě SPD velice, velice pečlivě neustále tlačíme na to, že to sucho a ten problém té vody je skutečně zásadní a klíčový vůbec i pro naši budoucnost tady. Jo? A to nemluvím jenom o tom, že je potřeba vrátit tu vodu zpět do rukou města obcí, že jo, prostě deprivatizovat, na to už tlačím asi 5-6 let. A musím říct, že ten můj tlak přinesl řadu úspěchů, protože i města, které se ostýchali to udělat a obce, tak to začali dělat, když to slyšeli v televizi hodněkrát. Původně se báli deprivatizovat. No, protože to, co tady předvedli politici ODS, ČSSD a KDU, ČSL, kteří mají největší máslo na hlavě právě na těch městech a obcích, jak rozkradli tu vodu a privatizovali to do rukou těch veolií a podobně, no to byla zlodějna století opravdu, teda ta voda. A opravdu to je prostě tunel století. To se týká i Prahy, že jo, podobně a dalších. A teď se to horko těžko deprivatizuje zpátky. A samozřejmě tím se i sníží cena vody. No a samozřejmě i to sucho, to znamená to, aby se zalesňovalo, aby se stavily ty remízky a prostě různý ty rybníčky a podobně jezírka, takhle, aby prostě nějakým způsobem se udržovala ta voda v krajině. To je zásadní téma, je to zásadní téma. Takže já řeknu Karle a my samozřejmě to tlačíme. Já bohužel ten návrh, ten vládní úplně z hlavy přesně neznám. Já jsem k tomu měl projev, ale teď neznám úplně ty detaily. Takže potom se. Já tam píšu SMS-kou Karle, hned skončím. Jasně. Tak mám tady další telefonát, dobrý večer. Večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já vás zdravím, pane Kapele, i zdravím našeho Zdra Tomia, tady je Mirek, teda východní Čechy, volím teda SPD a jsem členem vlastně. Děkuju. SPD a chtěl bych jdeme tomu se Tomia zeptat v podstatě na tu mrzení denci, jdeme tomu, že SPD má, řekl bych, spoustu skvělých právě, řekl bych, jako nápadů a právě jiné strany to vlastně jakoby ukradnou a vlastně díky tomu, že vlastně SPD je málo, víte, samozřejmě skrz určitou jako cenzuru jako v médiích, tak potom samozřejmě běžný vlastně voliči si myslí, že to jsou vlastně méně jako návrhy teda jiných stran, což se méně samozřejmě potom přihrává při volbách.
Takže samozřejmě by to chtělo samozřejmě v rámci jak možností jak maximálně říkat, že tento návrh je z rukou teda SPD, to je jedna věc. A pak taková ještě druhá věc, jdeme tomu ohledně právě Evropské unie, chtěl jsem si právě jako říct, že by to chtělo hodně jako vysvětlovat jako lidem, že odchod EU, že nějakým způsobem není žádnou čitou hospodářskou, že to vychází tou katastrofou a že jsou určité jiné vlastně možnosti, jak naše hospodářství pozbudit. Takže to je všechno, budu poslouchat a děkuju moc. Děkuju, já na to zareaguju. Tak, co týče toho odchodu z EU, mluvíte mi z duše, my samozřejmě se snažíme to občas, když nás pustí do televize, vy jste teďka před měsícem interview ČT, tak to na mém Facebooku už má přes 200 000 přehrání. To, jak mě tam zpovídala paní Barbora Kroušková, redaktorka, a právě jsme se tam bavili o tom, zdali vystoupit z EU, ano nebo ne. Takže se když tak mrkněte, už to vidělo asi 210 tisíc lidí, to video na mém Facebooku, a můžete sami posoudit, kdo má lepší argumentaci, jestli Česká televize nebo my, a tam se mi to, myslím, podařilo jako celkem vysvětlit aspoň nějaký základní myšlenky, ale samozřejmě na sociálních sítích, na Facebooku to samozřejmě komunikujeme neustále dokola vysvětlujeme ty plusy toho vystoupení, ale teďka aktuálně jsme vytiskli leták, a to už je součást naší předvolební kampaně pro krajské volby, kde právě mluvíme o, mimochodem, ale takhle, není to jakoby krajské téma, ale my ty témata řešíme souběžně, leták, kde vysvětlujeme. A ten teďka se bude rozdávat na ulicích, myslím, že jsme vytiskli asi 200 tisíc těch letáků a naši členové budou u petičních stánků, kde mimochodem bude i petice proti dvojí kvalitě potravin. Vzpomeňte, jak před rokem v eurovolbách to každý sliboval, že to bude řešit, všichni se na to vykašlali. A jej, kdo to řeší, je Ivan David z SPD, naše europoslanec. Všichni se na to vykašlali. Kateřina Konečná z KSČM, hnutí ano, Babiš sliboval, jak to bude řešit, všichni se na to vykašlali. Vteřinou zvolení do europarlamentu. Ale zpátky k tomu, takže to je leták, ten půjde mezi občany, takže tam taky vysvětlujeme, v čem je výhodné vystoupit z EU, naznačujeme tam i problém už těch potravin, ty potravin, zobjistit kvality potravin, k tomu bude ještě druhý leták, ten teďka chystáme, který taky bude ve statisícovém nákladu, všechno se bude distribuovat do konce září. Mimochodem, jak jsi se ptal, Vladimíre, před hodinou už vlastně i na tu kampaň budou i celostátní noviny zase v září tradičně, který půjdou do schránek, budou se rozdávat, kde taky popíšeme naši práci, naše návrhy a tak podobně. No a jinak teda to, takže komunikujeme, jak to jde, samozřejmě nemáme ten prostor, bohužel, na těch iDnesech, na těch novinkách v České televizi, bohužel nemáme jako ty ostatní strany stejnou situaci, ale mají všechny vlastenecké strany v západní Evropě, to samé mi říkal Matteo Salvini, Marine Le Pen, AFD, Rakouští svobodní, prostě musíme bojovat, jo, takže samozřejmě v té předvolební kampani i v kampani do sněmovny, ta bude až za rok, to vás můžu ubezpečit, že si na to šetříme už teďka, aby jsme těch novin celostátních do schránek dali třeba i 2-3 vydání za sebou, to zná každý náklad třeba 4,5 milionu výtisků a třeba, aby jsme opravdu naplno informovali, bohužel nemáme finance na to, abychom to dělali celoročně, ale chystáme se na to, aby aspoň před volbama ten měsíc, dva dostali občani co nejvíce informací, hlavně před těma sněmovými volbami, kde zrekapitulujeme i tyhle ty témata, i naši práci za uplynulé 4 roky, co jsme ještě navrhli. Dnes jsem na to koukal, já jsem navrhl, je to i pod mým jménem na internetu, 37 zákonů zatím jsem navrhl. Takže to je i víc než některá ministerstva, které na to mají 1000 úředníků. No jasně, jako tak tady některé ministerstva navrhnou tady 2-3 zákony za celý volební období, že minister nepracuje. Jo, ale zase třeba jako servilní vůči panu premiérovi, tak to taky je určitě důležitá vlastnost. Ale takže to jsem chtěl říct. A mimochodem, když už o tom mluvím, o těch informacích, snad mi to tady dovolí Vladimír říct, máme úplně nový web. My jsme zprovoznili po několik letech úplně nový web SPD, tak mrkněte prosím, klikněte si na www.spd.cz, je to jednoduché, www.spd.cz. Já už se na ně koukám. A budu strašně rád, když mi třeba napíšete i na Facebook, jak se vám náš nový web líbí. Každý den tam naskakujou několik nových článků s novými informacemi. Každý den tam naskakuje 5-6 nových článků, jsou tam i usnesení, přesně videa, jsou tam prostě, je tam spoustu informací, je to přehledný web, takový, který myslím, že je to hodně přehledný, tak je. Budu rád, když kliknete na www.spd.cz a sledujte prosím nové informace a dejte mi na Facebook klidně zpětnou vazbu i dneska klidně, děkuju moc. Tak další telefonát, dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, tady ještě jednou posluchač z Plzně, jsem rád, že se mi povedlo dovolat. Pane Komore, já se jenom chci ujistit, že jsem pochopil,
pochopil tu vaši odpověď správně, pokud šlo vlastně o myšlenku toho vzniku SPD, čili vznikla na základě toho v okamžiku, kdy vás vyloučili z toho poslaneckého klubu Úsvitu. Ne, ne, vy to pořád nechápete. Já nejsem v politice kvůli SPD nebo Úsvitu nebo někomu. Já jsem v politice myšlenka, to je úplně jedno, jak si to nazvete. Je to není o SPD, o Úsvitu nebo o čem dalším. Já jsem napsal už ty knížky na tyhle ty témata, svoje blogy na iDnesu, jestli pamatujete, tenkrát jsem byl dokonce nejčtenějším blogerem v České republice vůbec před těma 10 lety. Ty články mají 100 000 čtenosti, měli, je to tam dodnes na tom mém blogu vidět, i ty čtenosti. Tak já celou dobu prostě jsem byl, já prostě mám rád přímou demokracii, mám vlastenecké cítění, právě že to znám z Japonska, jak je to správně, jak to ten národ prostě posiluje zdravé vlastenství. Takže nehledě na to, jak to já prostě, jak se to říkám, v dobrém významu, když mi někdo vyhodí dveřma, já stejně se svým programem vlezu oknem a prostě ten program budu prosazovat, dokud budu mít sil, protože mu věřím, že je správný program pro Českou republiku a nazvěte si to, jak chcete. Zase, když by mě chtěl někdo zase říkat, aby prostě, já nevím, kdyby mě zase někdo někde třeba odstavil nebo něco, což se nestane, tak samozřejmě já znova budu prosazovat ten program na nějakou jiné platformě. To je úplně jedno, jak se nazvěte. Já pořád prosazuju program. A když mi někdo neumožní prosazovat můj program, který jsem slíbil dneska vlastně 540 000 voličům, kteří nás volili, tak já znova vymyslím to, jak ho prosazovat, jo, abych splnil své sliby. To je úplně, to je prostě kontinuální. Tady tomu všemu já rozumím. No, takže já vám musím poděkovat, ale nejsme tady, prosím vás, proto, abychom se tady bavili jenom o vzniku SPD. Nezlobte se na mě, naschledanou. Já se omlouvám, ale tenhle člověk nechtěl dotaz, bylo mu odpovězeno dvakrát, ale to jsou, vážení přátelé, lidé, kteří chtějí rozvíjet pořady. On by diskutoval až do konce vysílací doby. Tak a to já nepřipustím. Takže se omlouvám a tady mám dotaz SMS-kový. Tak dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, co říkáte na to, že nám tvrdí, že je 500leté sucho a přitom jsou povodně a říkají, že vodu už nepobere, voda vodu nepobere. Ptá se posluchačka Jarmila. Tak, ještě k tomu přešlem, já samozřejmě rád odpovím na každý dotaz, ale samozřejmě moderátorem je tady Vladimír Kapál a to prostě respektuji. Takže, co se týče té vody, no tak já samozřejmě nejsem odborný na životní prostředí, nicméně asi všichni máme ty znalosti do té míry, že víme, že chvilkové deště a chvilkové bouřky přeci neřeší situaci. Ano, taky jsem to někde četl, že vody máme dost, ale to asi bylo myšleno zajisté tak, doufám, že ne jinak, že by to nesmysl, no že teď, tuto chvíli, prostě třeba nemůže už se víc zasáhnout vody, ale to přeci jako vůbec neřeší problém náš a vůbec to neřeší závažnou situace. My přeci musíme systémově nastavit tu situaci tak, aby krajina nevysychala a aby jsme měli dostatek vody. A to jsou ty věci, o které jsem tady hovořil, o těch konkrétních návrzích. Samozřejmě ještě k tomu přidám to, není možný prostě, aby se orná půda dál zastavovala nějakými supermarkety, solárními elektrárnami. Z mého pohledu je diskutabilní to stavění přehrad. To jsem dokonce zaslechl, tuším i od ministra životního prostředí Brabce, že by se tam měly stavět nějaké přehrady. No to přeci je nesmysl, protože právě ty přehrady, ty velké plochy a přehrady způsobují ten problém toho zvýšeného odpařování. Jako jo, to znamená naopak je podle mého názoru, já jsem to konzultoval s mnoha odborníky a věnujeme se to i v SPD, naopak ty menší vodní plochy, že jo, ty menší vodní plochy, ty jsou mnohem přínosnější než ta jedna velká přehrada, protože tam už, jo, takže těch věcí, co by se mělo udělat, je hodně, ale nejsou ani nějak komplikovaný, jo, protože jako ta myšlenka, já jsem to říkal v svém vystoupení na té mimořádní schůzi. Teď všechny ty řešení jsou pojmenovaný, jo, tady, ale jediný, co nám chybí je, aby ten ministr, ta vláda, se jenom vybrala z těch řešení ta, která už jsou dávno, jsou projednaná, jenže oni nejsou schopní pořádně ani najít konsenzus mezi těmi řešeními, která už dávno byla probraná po desítky let a tady za 10 let už taky byly všechny probraný dokola. A všichni odborníci v podstatě balí těch řešeních, říkají plus minus podobnej.
No, tak z toho je potřeba vybrat ty nejlepší a ty nejvíc konsenzuální a prostě je realizovat, ale to je ten problém a to je hrozná slabost prostě toho ministerstva životního prostředí, protože pan ministr Richard Brabec místo představ hnutí a už je ministrem v podstatě snad 4-7 let snad, jo, a prostě je to hrozně slabý, nezlobte se na mě. Jo, teď si všimněte, že u tak závažného problému a pan ministr není ani vidět pořádně, že jo, mediálně. Já si jenom bych k tomu dodal, že jsem zčetl na mainstreamu to, o čem tady voláme už dlouho, nejenom na Svobodném rádiu, ale všichni, kdo se o to životní prostředí zajímají. A to jsou ty nesmyslné obrovské lány řepky. Zaprvé ty průmyslové plodiny, mezi to se počítá i kukuřice, protože ta se taky používá na palivo, tak ty odvodňují ty pole. A já jsem četl, že by se mělo a bude se apelovat na zemědělce, aby se opět ty políčka v podstatě rozdělili, zmenšili a mezi tím by vznikaly nějaké ty souvratě a takové věci, ano. Aby to zadržovalo v té krajině tu vodu. Ano, je to tak. Protože za prvé, za druhé, taky by se měly budovat rybníky a dokonce jsem četl, že by se některé řeky znova měly meandrovat, to znamená udělat takový ty kliky, jak se narovnávaly. To jsou všechno ty metody. To jsou přesně všechno ty metody. Mimochodem, z tohoto pohledu je i mimochodem zajímavým nápadem ten kanál vlastně Dunaj třeba Labe a tak podobně, nebo Dunaj-Labe, protože mimochodem druhotným efektem tohletoho je právě i přívod vlastně té vody, protože ta Dunaj je opravdu vydatný zdroj, že jo? Přívod té vody vlastně na naše území a podobně, takže těch řešení je spoustu, já nejsem na to odborník, ale vím do té míry, jak to máme prodiskutovaný ve SPD, že jsou ty řešení a bohužel to vázne. Pořád se řeší dokola, hnutí ANO už má, dokonce je tam i stabilně, je tam pořád stejný ministr a vidíte, že nic. Jako je to hrozný. Tak protože už nám vypršel čas, tak já tam poslední otázku si dovolím dát tady ze studia. SPD dlouhodobě prosazuje vyhlášení referenda o to. Častá otázka našich posluchačů na mé maily. Také by se týkalo nejenom vystoupení z Evropské unie, ale i z NATO. No tak pochopitelně, protože náš zákon o referendu, který jsme navrhli a opět mi leží ve sněmovně už 3 roky, jo, tak umožňuje hlasování o mezinárodních smlouvách České republiky. Za logicky umožňuje hlasování o vystoupení z NATO. Ano. Jo? A samozřejmě, pakliže by občané se sbírali dostatečné množství podpisů na vyvolání tohoto referenda, my navrhujeme, aby to bylo 100 000 podpisů pro vyvolání referenda. Samozřejmě odpůrci říkají, že je to málo, no, ale to mi moc nepřipadá, protože v těch nejdemokratičtějších západních zemí typu Švýcarsko, naopak je to v poměru počtu obyvatel ještě o něco méně, tam je to 50 000 podpisů a Švýcarsko má tuším 8 milionů obyvatel. Takže samozřejmě, že by to referendum o vystoupení na to bylo možné. A já bych tomu referendu rozhodně nebránil, ani bych tomu bránit nemohl, pakliže by byl prosazen náš návrh zákona o referendu. Já myslím, že to v pořádku a celý lidi vyjádří. Tak je tady, ještě jsme vzali jeden a důležité telefonát. Je, aby to bylo závazné referendum, pochopitelně. Závazné, ano. No. Takže ještě poslední telefonát, takže prosím. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Okamuro, posluchač Petr Skravář. Chtěl jsem zeptat, jak vidí pan Okamura další spolupráci s panem Foldinou? A to je můj dotaz, děkuju moc krát a moc vám držím palce v tom, co děláte. Děkuju, hezký večer. Děkujeme, tak děkuju, tak já si myslím, že nevím teďka, jak jste to přesně myslel, ale určitě dobře, protože s Jaroslavem Foldinou přeci nemůže být lepší spolupráce, než kterou jsme nastolili v letošním roce, protože Jarda Foldina, poslanec, se stal členem poslaneckého klubu SPD. Takže přeci to je ta, v podstatě už tam schází jenom jeden krok, aby se stal členem SPD také. Jaroslav Foldina kandiduje na volitelné místě v krajských volbách za Ústecký kraj, ostatně z Děčína je na 3. místě kandidátky. To znamená, s Jardou samozřejmě vidíte, že s ním počítáme, že jsme rádi, že k nám přišel, protože my jsme strana, která nerozděluje, ale spojuje.
A já bych chtěl teda úplně na závěr, protože už si říkal Vladimír, že to je poslední dotaz, já bych chtěl vyzvat všechny vlastence a vlastenecké strany a vlastenecké hnutí. Prosím, netříštěte síly. Prosím, podpořte tu nejsilnější vlasteneckou stranu, kterou je SPD. Protože problém je, že ty příští volby do sněmovny hlavně za rok, ty budou klíčové. Tady se začne lámat chleba, jestli vůbec přežije Česká republika nebo ne. Evropská unie tlačí. Víte, že se mimochodem znova chystají kvóty na migranty, který má v rámci předsednictví německého předsednictví Evropské unie, což je teď v druhé polovině letošního roku, tak už to mají nachystaný, že to předloží Němci, jenom to pojmenovali jinak. Je to tady osekávání naší suverenity ze všech stran, bezpečnostní situace. A skutečně já chci poprosit všechny vlastenecky smýšlící občany, i když nemáte rádi třeba někteří Okamuru, nebo máte nějaké vlastní malé subjekty, dobře, ta krajské volby, ale ty sněmovní volby jsou úplně klíčový. Jsou klíčový. A naším soupeřem nemůžeme být my vzájemně, prosím. Naším soupeřem, politickým soupeřem musí být přeci ty jiný parlamentní strany, který mají všechny, jsou, tam není ani jedna jiná vlastenecká strana. Není. Takže to znamená, já jsem chtěl znova právě na příkladu Jaroslava Foldiny, kterého musím tady vysoce vyzdvihnout, který si uvědomil závažnou situaci Jaroslava Foldina, na rozdíl bohužel od Václava Klause mladšího, kterému jsem také nabízal spolupráci, to jsem ještě nikdy neřekl, předtím, než založil Trikoloru. Ano, jednali jsme s ním velice vážně a ta jednání byla na dobré cestě z mého pohledu. Taky jsem mu nabízal spolupráci. Jo? A on to odmítl a udělal si Trikoloru. Jo? A v podstatě, jak jsme viděli, tak jde proti SPD. No tak jako programově i dneska už i verbálně. No tak, jako, já jsem tam netušil, když jsem si jmenal o spolupráci, že on bude proti vystoupení z EU, že je proti zákonu referendu a že chce zrušit přímou volbu prezidenta. To on potom řekl, po té, co založil Trikoloru, a řekl, že chce zrušit minimální mzdu, ještě řekl, jako Trikolora, což je podseknutí mest pro naše pracující, třeba manuálně pracující občany, pro naše dělníky, a podseknou jim to tady zahraniční dělníci z Rumunska, z Bulharska, to je přeci šílený návrh. To je prostě hrozný návrh, to pak tady nějaká nadnárodní korporace na průmyslové zóně, nějaká montovna řekne českýmu tátovi od rodin, hele, tak buď si vezmeš 10 000 měsíčně, obrazně řečeno, nebo my si nabereme Rumuna nebo Bulhara. Tak, přeci ano. Není žádná minimální mzda. No. A to je návrh Trikolory. To jsem v tu chvíli nevěděl, teda, že je to vlastně ODSka. Jo. Ale tak jako tak se vrátím tomu, já jsem nabízel jemu spolupráci. On to odmítl. Jo, on to odmítl. A Jaroslavu Foldinovi, a ten si uvědomil, že vlastně se vlastenci musí spojit a že musíme být na jiné platformě. Proto se rozhodl a politicky s Jaroslavem Foldinou jsme o tom mluvili dlouho jsme o tom mluvili s ním. A taky došel k tomu jako zkušený politik, že jedině spojení vlastenců na jedné té nejsilnější platformě může vést k úspěchu vlasteneckých sil. Proto jsem vás chtěl požádat, právě pojďte to udělat jako Jaroslav Foldina. Taky určitě se mnou nesouhlasí se vším. Já nevím, ale je to lidské. Taky určitě všichni nemilujou Okamuru, nebo nemilujou nějaký jiný našeho posla, Radima Fialu, nebo Jirku Kobzu, nebo nevím koho všeho. Ale prostě důležitý je ten program přeci. Já nejsem ideální. Já jsem chybující člověk, který má taky svoje negativa. Pochopitelně, jako každý z nás, já jsem z toho vědom. Já nejsem nějaký tady mistr světa. Ale přeci jdeme za tím programem společně. Mě můžou spoustokrát vyčítat, hele, nějaký člen od vás odešel a teďka nás nadává. Vy tě nás 6 000 v SPD. Teď je to tak velká strana, že já nemůžu, já prostě neznám, většinu našich členů ani osobně neznám, že jo, to znamená, ale jdou za programem, máme tu hierarchii už udělanou tak, že ty oblastní organizace je znají a krajské organizace je znají a tak dále, takže to funguje už jako velká organizace. To znamená, prosím, nebuďme úzkoprsí a nevyčítejme si třeba nějaký věci, na které já třeba nemůžu mít ani generálně vliv, ale ta generální myšlenka, že je to funkční strana, největší vlastenecká strana, která jde dopředu. A prostě budeme znovu úspěšní tím, že budeme mít přes 5% samozřejmě ve sněmovních volbách, to jsem si zcela jistý, protože my přesně postupujeme podle volebního programu, nikdy jsme nezradili volební program, který jsme slíbili vám před 3 rokama, takže jako nevím, jako, takže dělám pro to úplně maximum, já pracuji o víkendech a prostě pořád něco navrhujeme a pořád něco řešíme, že jo, a tohleto, takže já prostě už víc, jako, já dělám, co můžu. A dílčí chyby se můžou dostavit samozřejmě, tak mi je prosím odpusťte, protože se to snažím zase napravovat, anebo si to tady vždycky řekneme. Ale
prosím vás, pojďme se spojit, jo? Jo, pojďte prosím podpořit tu největší vlasteneckou stranu, je to prostě tak, že jsme největší, máme prostě největší šanci se do té sněmovny znova dostat, jednoznačně největší šanci uspět, nedrolme ty síly a po vzoru Jaroslava Foldiny, známého politika, který vstoupil do klubu SPD, posílil nás na 20 poslanců, bude za nás už kandidovat. Pojďte i ti, kteří jsou třeba v nějakých menších vlasteneckých stranách, pojďte se přidat do SPD a pojďme táhnout za jeden pro vás. Ať prosím porazíme tyhle ty strany, které nejsou vlastenecké. To je důležité, to je klíčový, jako to je strašně důležité. Mimochodem příští den na tiskové konferenci oznámíme, že se s náma spojila další vlastenecká malá strana, která mimochodem má dokonce i starostu velice známého městečka na Moravě, má i radní, má i místo starostu, mají asi 10 nebo 15 zastupitelů v Moravskoslezském kraji, takže už to máme podepsané s nimi, rozhodli se taky spojit se s námi, jo, spojit se s námi, ukončují činnost, spojou se s SPD, protože si uvědomili, že je potřeba se teďka spojovat, takže už se přidávají další a další k nám. Není ten, kdo by se zalíbil všem, vážení, já to sebe kriticky tady uznávám. Já to tady vám to říkám, nejsem mistr světa, ale prostě snažím se prostě na maximum se svýma chybama. A pojďme se spojovat, pojďme se spojit pod touhletou největší značkou a pojďme prostě porazit ty, řekl bych, nevlastenecké strany v demokratických volbách a pojďme, aby jsme posílili v prosazování našeho programu. Děkuju moc. Tak a to byla poslední slova dnešního pořadu s Tomiem Okamurou a já jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin, protože jste si stěžovali, že se nezobrazuje na Google program, tak zítra mám velmi zajímavé téma s Josefem Skálou a spisovatelem Jiřím Šifrínem Katyň a tím spojené problémy. A já jsem přesvědčen o tom, že se neprobere v jednom pořadu všechno, a jsou to oba dva historici, oba dva jsou to velmi zkušení lidé, takže nenechte si to ujít. Tomio, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas a zase se domluvíme na příštím pořadu. No a já to o tom školství se zeptám na paní Hyťovou, mám na ní telefon, takže jasně, se s ní domluvím. Určitě a přeju vám krásný večer, děkuju, že jste vydrželi, užijte si hezké léto a těším se s vámi zase naslyšenou. Dobrou noc.